Dobrého večera. Tomuhle gongu říkáme na turecké popravě římská 3. Tak tady ještě je nějaká. Na turecké popravě římská 3. To nevadí. Já někdy, když jsem měl takové přednášky o humoru a o vtipech, tak jsem používal jeden takový vtip, který jedna studentka mi řekla, že jí to trvalo asi 6 měsíců. Ale o to víc se pak pobavila. Čím díl to trvá, tím větší libost potom to přinese. Teda ale musí dojít samozřejmě k sesvaknutí, jako. Bez sesvaknutí se libost nedostaví. Tak já moc děkuju, že jste vážili cestu a jste ochotni věnovat se tak nepraktickým úvahám, jako zkoumání synchronicity. Zaujalo mě to, protože když Zuzka Bičíková navrhla tady to téma, zrovna musím teda říct, že to je téma, kterýmu bych se radši vyhnul. Stejně jako Jung nerad ležel z schizofreniky, tak taky občas se neubránil. A ta synchronicita, to je taky, to je prostě téma, který... Víte co, ono totiž většina těch věcí, které vlastně jakoby ta analytická psychologie přináší, jsou vlastně neuchopitelné. Bohužel žijeme v době, kdy lidé se domnívají, že něčemu rozumí jenom proto, že jejich kůra mozková to téma vyhodnotí jako uchopený, ale... Ne, v pořádku, já myslím, že jste tady úplně skvěle. Pamatuju se, že Jung jednou právě měl takovou otázku, řešil, a přesně myslím, že byla synchronicitní, nebo že ta odpověď na ní byla jako synchronicitní. Po nějaké době své praxe řešil otázku, nakolik on kontaminuje ty lidi, kteří k němu přicházejí. Což poctivý terapeut by si tu otázku položit měl. Je to jako ten případ, že jo, kdy někde v nějakém okrese byla nějaká porucha, který se říká sigmatismus, a to je, že člověk neumí říct s. A ta porucha má asi 4% maximum, jo, 4% výskytu v populaci, a najednou v tomhle okrese třeba 40-45% dětí mělo sigmatismus. Jo. Tak to šli zkoumat, jak je možný, že zrovna v tomhle okrese tak narostl ten sigmatismus. A zjistili, že tam je jeden lékař dětský, ke kterému chodí ty děti, a on řekne tomu chlapečkovi, řekně F. Chlapeče řekl F. A doktor řekl, sestro, piš, je to sigma. No tak prostě ten terapeut si samozřejmě klade otázku, nakolik svými defekty ovlivňuje ty lidi, kteří k němu přicházejí. Zvlášť defekty, který ani sám třeba u sebe právě nedetekuje. No a tehdy vlastně bylo zajímavý právě, že k němu přišel ten Wolfgang Pauli, že jo, se kterým potom byli právě partneři, kolegové, a právě definovali první zkusmí jaksi reflexe, které se týkaly právě té synchronicity, jo? Protože Wolfgang Pauli byl subatomární fyzik, byl to teoretický vlastně, jaký matematik, uměl vlastně tyhle ty věci velmi dobře uchopovat. A v té době, kdy k němu přišel, tak byl úplně v hajzlu, jo? Protože to byl super inteligentní člověk, který ale měl určitý druh asociálnosti, kterou si genius vypěstuje ve škole, když musí poslouchat blbce. Jo? To je těžký, jo? Jako někdo, kdo neví ani desetinu toho, co víte vy, má nad váma autoritu, má moc. Ještě i ten Jung, že ho říká, že někde na té střední škole snad psal, že mu řekl, napište něco, co teďka momentálně vás zajímá, tak on napsal prostě práci o Schopenhauerovi, protože zrovna zkoumil Schopenhauera, pak přišel ten profesor vyhodnotil ty práce, řekl, suverénně nejlepší práci má Jung, ale dává mu 5, protože ji opsal. Jo, to vás nenakopne, když prostě blbec
hodnotí vaší práci. Že? Takže ten Pauli na tom byl velmi podobně. Problém nastal to, jako na té škole to ještě nějak zvládal, protože on samozřejmě jako se obouval do těch profesorů, profesoři z něj měli hrůzu, říkali mu, myslím, Attila, byť boží, protože byl fakt ostrý. No a jenže pak najednou musel sám být tím profesorem, že jo, panáče už to dodělal, no a teď jako najednou přecházíte z jedné fronty na druhou, už nemůžete být v té opozici čistě jenom, což student může, dokonce musí. A najednou prostě vy máte zaujmout pozici, ještě tam má být nějaký typ zodpovědnosti, jo, a tak dále, kterou on vůbec nezvládnul. Myslím, že propadnul docela jako alkoholismu, docela hustě a dokonce snad ještě sociálně se propadal, vzal si nějakou takovou kabaretní spoloprostitutku za manželku, ta ještě od něj utekla, jo, opravdu jako na profesora jako vysokoškolského tehdy, jako v té době, tak to jako ta prestiž šla velmi rychle dolů a on věděl, že s tím musí taky stejně rychle něco dělat. A Jung píše, že to bylo skvělý, protože k němu přišel tady ten chlap, nabitej nevědomím, nabitej jakoby inflačně energií, že, kterou vůbec nezvládal. A on tam píše, a já jsem mu vysvětlil jenom základní věci, co může znamenat sen, co to znamená aktivní imaginace, a poslal jsem ho ke své kolegyni, která o nevědomí neměla tušení. A věděl jsem, že u ní to bude v bezpečný prostředí, že ona ho nemůže kontaminovat. Jo. A vlastně je to ten případ, přesně o kterém jsem mluvil na začátku, že kolegyně znala jistě definice nevědomí. A jistě by uměla odříkat, co je nevědomí, ale prakticky o něm nevěděla nic. A to je ten rozdíl, jo? Že člověk si myslí, že ví, co je synchronicita, ale v podstatě to neví. Myslí si, že ví, co je psychologie, kmen Čechů například, co Čech to psycholog. Velmi dobrý. V určitém období i trenér hokeje. Trenér hokeje, televizní moderátor, prostě, jo, jako kuchař nejlepší a prostě kritik taky filmový, jo, jako jsme skvělí v těchto věcech, jo. Čím míň o tom víme, tím lépe se nám to kritizuje. A co se psychologie týče, tam jsme rození talentové, prostě, jo, takže jako je neštěstí o tom vědět trochu víc, protože pak už ztrácíte postupně jako možnost o tom s někým mluvit, protože všichni o tom vědí víc než vy. Vy čím víc o tom víte, tak tím víc máte spíš těch otázek. Takže ta synchronicita. Pojďme se tím trošku víc zabývat. Třeba se nám podaří si to aspoň... Kdybych vám nasadil aspoň brouka do hlavy, tak bych považoval za jako ten čas opravdu dobře využitý. Co to vlastně je? My jsme vlastně vyrostli v tom takzvaně kartesiánském systému, že jo? Kdy ten Descartes vlastně stanovil určitý kauzální pravidla, podle nichž věříme tomu, že příčina vyvolává účinek. Jo, je to takovej, vlastně to vedlo nakonec k tomu lineárnímu uvažování, kdy máme dojem, že prostě příčina vyvolá nějaký účinek, ten účinek se pak sám stává příčinou a je to řetězení příčin a účinků. Že jo? To znamená, my jako tomu rozumíme, víme. Například, že Hora Říp už samozřejmě není sídlem bohů, jak tomu věřili ty hlupáci před náma, na tom základě, že tam pořád jako bouchají ty blesky. Jo. Já jsem tam byl, když jsem tam byl naposledy, tak tam zrovna byl čerstvě pozlacený ten kříž na té rotundě. A ten chlap, co se tam o to stará, říkal, je to tady 14 dní nově pozlacený a už je tam 5 nových úderů. Říkám, takže blesky sem pořád jako bouchají. Jo, to sem bouchá furt. A bohové už tady ale nejsou. Ne, to už víme, že to jsou jako, on je tady hodně železem nabitý a to jako přitahuje ty blesky, takže to nejsou bohové, to je železo. Takže to víme, jo, je to dobrý, jako ne, už v podstatě jako takhle jsme si to všechno jako vysvětlili, takže my i víme, že svět vlastně není tak tajuplný, jak to ještě ty chudáci před náma si mysleli. No. Všechno má velmi, velmi dobrý, velmi zajímavý a jednoduchý vysvětlení. Až na to. To je ten problém jediný. Za prvý, když se potom podíváte na jiný filozofie, například indickou, tak zjistíte, že Indové říkají,
Možná taky říkají, ale my říkáme, že příčina vyvolává účinek. A Indové říkají, že účinek tvoří svou příčinu. Vidějí to obráceně, jo? To je taky divný, že jo? Když někdo to vidí úplně jinak. Úplně jinak. Navíc, jak někdy říkal Luis Buñuel, který vůbec nebyl žádný psycholog, mám dojem, že psychologii upřímně nenáviděl. A když se podíváte na jeho jako filmy, který dělal, tak tam se opravdu nepsychologizuje. Jo? Tam se spíš jako manifestují nějaký druhy sil, o kterých ten Buñuel možná ani nikdy nepřemýšlel. Jo? Vím, že on má jeden krásný film, který se jmenuje Kráska dne. A je o nějaký dámě, která se velmi dobře vdala a hodně se nudila, tak začala dělat prostitutku, aby se trochu bavila. A jednou do toho bordelu, kam ona chodí, přišel nějaký Číňan, otevřel takovou krabičku, ty prostitutky se kolem něj seběhly, on otevřel takovou krabičku a prostitutky zděšeně utíkají pryč. A Buñuel samozřejmě velmi často dostával otázku, co bylo v té krabičce. On říká, já to nevím. To mě vůbec nezajímá. A zřejmě právě se psychologii nemusel vůbec učit. On tam zrovna v tomhle filmu hrála Catherine Deneuveová, která mám podezření, že si nepadly úplně do noty. To byl první a poslední film, ve kterém hrála. A on tam říká, že ona tam hraje tu krásku dne. Jo. A ten její manžel Fernando Rey na to přijde, že ona dělá tu prostitutku a možná vás to překvapí. Dost ho to jako pobouří. A když je pobouřený, tak jí škrtí a tam je nějaký okno a on jí jako vykloní z toho okna a škrtí takhle jako. A oni to točili opravdu v bytě, který byl v 5. patře. A ta Catherine Deneuve řekla, tohle je pro mě citlivá scéna. A tady může být pouze Fernando Rey, já a Luis Buñuel, který bude za kamerou. Nikdo jiný tady u toho nebude, jak mě Fernando Rey škrtí. A Buñuel přišel k tomu Fernandovi a řekl, až jí budeš škrtit a vykloníš jí z toho okna, tak jí vyhoď. Odpřísáhnu, že to byla nešťastná náhoda. A říkal, že Fernando Rey měl v obličeji opravdu velmi zvláštní výraz. Přesně ten, který ho chtěl Buñuel dosáhnout. Protože o tom asi taky přemýšlel. A já ho zmiňuji proto, že v jeho životopise, který tady vyšel ještě za bolševika, jmenuje se Do posledního dechu, mnoho lidí se domnívalo, že když si přečtou tenhle životopis, že konečně pochopí Buñuela. Myslím si, že jim hlavu zamotal ještě mnohem víc. Že on nedává žádný návody, on jenom popisuje způsob, kterým on jako prožívá ty věci. A on tam právě hnedka na začátku má tam skvělou kapitolu Ateistou díky Bohu. A hned na začátku říká, že on právě rozlišuje zákonitost a náhodu. A že zákonitost nikdy neměl tak rád jako náhodu, protože se mu zdá, že náhoda má vyšší stupeň čistoty. Protože náhodu nemůžete zrežírovat, náhodu nemůžete jako... Jo, jak chcete jako zajistit náhodu? Jak chcete prostě jako způsobit, aby náhoda fungovala tak nebo onak? Je to prostě náhoda. Jo, náhoda jde mimo kontrolu naší, jo? Proto je tak neuchopitelná. A proto i ten psycholog, ta psychologie, jako s náhodou v podstatě jako nepočítá. Nepočítá. Jak s ní může počítat? Jo, jak může počítat? Jung třeba uvádí, že jeden z nejsilnějších příkladů synchronicity, když řešil dlouhodobě nějaký případ s paní, která byla velmi zablokovaná právě racionálně, myslela si, že všecko chápe, což je přesně znak toho, že nechápe nic. Že? Já vždycky říkám, když mluvím s nějakým klientem a říkám, já si myslím, nemáte jako... Tohle jako třeba potíže se za odpovědností. A když ten člověk řekne, ne vůbec, odpovědnost, to já mám perfektně vyřešený. Říkám, ani nevíte, jak jste posílili moje podezření. Kdybyste totiž řekl, zodpovědnost to je složitá otázka a skutečně je to pro mě těžký udržovat zodpovědný přístup, tak bych si řekl, že jsem se asi splet, že o zodpovědnosti trochu něco víte. Ale když říkáte, že to máte vyřešený, tak je jasný, že to je váš velký problém. Jo? Velmi často to je právě takhle. Že teprve, když si tu otázku připouštíme, tak ta věc
začíná pro nás být skutečná, že? Záhadná. Takže jak to vlastně řešit s těma náhodama? Co vlastně? Jak je uchopovat? Že? Jak se k ním chovat? A on říkal, že měl tuhle tu klientku, ta všecko jako chápala, všecko bylo jasný, až bylo teda divný, proč od ní odcházejí ty chlapi, že? Proč před ní utíkají ty děti. Tak můžete si dlouho říkat, že jsou blbí, že jo? Ale vy tam zůstáváte sami. S váma tam nikdo nechce být, že jo? Tak vám zbyde ten psycholog, protože to je poslední, který pro vás má pochopení. Což by vám mělo být nápadný. Místo toho si říkáte, jo, ten jedinej mi rozumí, že jo? Chápe tu moji genialitu, no tak prostě, a psycholog se asi říká, tyjo, to bude fakt, tohle je voříš. A takhle to běželo nějakou dobu, až se stalo, že měla sérii snů, ve kterých vystupoval Skarabeus. A Skarabeus je velmi zajímavý druh hmyzu, který v Egyptě, že jo, byl významný tím, že byl nositel jakoby znovuzrození. Jo, on jakoby něco, co pro nás je třeba Fénix, tak pro ně znamenal ten Skarabeus. Jo, jakoby přináší něco jako smrt starých věcí a obnovu, jo? Něco novýho, něco, co tam má prostě přijít, čerstvýho novýho. A teď měla sérii těch snů o tom Skarabeovi, přičemž ten Jung přemýšlel, jak týhletý paní, která to všechno chápe, říct, že by možná měla nechat něco umřít, aby mohlo přijít to nový. Aby zase ona neřekla, to já vím, to je jasný, tohle to je. Mě nemusíte říkat, to je. Potom teda mluvili, že jo, samozřejmě narážel na tenhle druh toho nepochopení, tedy vlastně inertnost, určitý druh racionální inertnosti. Když najednou na okno začalo něco ťukat, začalo se tam ozývat nějaký ťukání prostě. Si říkal, tyhle, co to je za ťukání? Tak to odevřel a tam vlítnul zlatohlávek, jo, což je evropská obdoba skarabea. Vlítnul, přijítnul k ní, sednul si na ní a Jung říká, tady máte toho svýho skarabea. A teprve ten moment, kdy narazíte na tohle, jo, samozřejmě on si taky mohl, ona si mohla říct, ty jo, má cvičenýho skarabea prostě. Ale to už je těžký, i pro ten rozum je to těžký, protože ta náhoda má vyšší stupeň čistoty, má vyšší stupeň přesvědčivosti a i ten rozum před ní prostě kapituluje, jo, protože já jsem jednou zažil synchronicitu, která byla úplně ne... A říkal taky, od té chvíle bylo možné začít pracovat. Od té chvíle bylo možné začít pracovat, protože duše už dostala prostor, konečně. Jo, už tam nebyly jenom ty definice, ty jasně daný stanoviska. Já jsem jednou zažil, to bylo teda, to přiblížím trochu víc, protože pro mě to bylo teda ohromně silný. Jsem učil kdysi na takové škole, kde byli sociální pracovníci, samozřejmě z těch 15 lidí, co tam byli v jedné té třídě, tak bylo 13 žen. Tehdy jsem pochopil, že nemůžu na ně klást příliš velký teoretický jako požadavky, ne, že by nebyly inteligentní, ale protože to potřebuju v těch příbězích. Jo, takže vždycky jsem řekl dvě definice, pak jsem viděl, jak někam odlítli, řešili asi nákupy a tak jsem pak říkal ty příběhy a to se zase vrátili. To jako, říkají, že to říkal Machovec starý, že jo. Muži si líčí teorie, ženy porody a životopisy. A tam byla jedna dívka, která tam chodila celý ty 3 roky, nepromluvila jediný slovo. Za celý ty 3 roky, a to jsme se dávali v kruhu, jo, bavili jsme se o tom, jak teda dejme tomu dělat nějakou tu terapii nebo takovýhle otázky. Neřekla nikdy jedno jediné slovo. Což vždycky je nápadný, že jo. To samo o sobě je velmi jako silná výpovědní hodnota. A pak byla poslední hodina, 3. ročník, poslední hodina, to jsme vlastně už se dávali jenom v kruhu a jenom jsme se bavili, jenom jsme si jako povídali. A já říkám, tak máme poslední hodinu, uzavřeme to, dostanete prostě ty vaše zápočty a ty zkoušky, co potřebujete, abyste mohli v klidu opustit tady tu školu. A pojďme si jenom říct, co to komu vzalo, jo, jako, tak se jako rozloučit. Načež tahle dáma řekla, já jsem nedávno mluvila se svým kolegou a shodli jsme se na tom, že archetypy jsou možná zajímavý koncept, ale ve chvíli, kdy já usoudím a rozhodnu se, že nevědomí a archetypy nemají žádnou reálnou
skutečnost, tak pro mě nemají žádnou reálnou skutečnost. Já jsem řekl, a nechal jsem mluvit jiný lidi, protože jsem si řekl, takhle mě děvče lacino nevyprovokuješ. To si klidně myslí, jenže ona to pak opakovala znovu. Tak jsem si říkal, aha, tak ona to myslí vážně. A tak jsem řekl, no dobře, vzhledem k tomu, že to říkáte podruhý, tak jsem nucen vám na to odpovědět. Je to velmi naivní představa, kterou si pěstujete, a pokud se domníváte, že nevědomí a archetypy jsou nějak odvislí od vašich názorů a představ, tak budete ubezpečená životem o tom, že tomu tak není. Život je mocnější, než jsme my, a i vy to pocítíte. Na to ona neřekla nic, protože, jak jsme seděli v tom kruhu, tak tady ty lidi, kteří byli takhle vlevo, začali zvedat nohy do vzduchu. Říkám, ty vole, co je, jaký cvičení? Ne, šel tam takhle velký pavouk. A šel tím kruhem. A všichni ty lidi zvedali ty nohy a ten pavouk takhle jim šel pod těma nohama, až došel k této dívce, která taky ty nohy zvedla, ale ten pavouk tam zůstal stát. Takhle tam zůstal stát, prosím. A já říkám, to by mě zajímalo, co ten pavouk vám přišel říct. Pak se tam... Jo, totiž to jsem neřekl. Já jsem řekl, hele, nedělejme tady z toho psychoterapii, že jo. Načež se ona něco říkala, já jsem něco říkal, ona něco, bylo to... Já jsem si říkal, bože můj, poslední hodina. To je, víte, že v Čechách, nevím, jestli je to jenom v Čechách, říká se to, že to panuje obecně, nejvíc si lidi toho řeknou mezi dveřma. Na odchodu. Jo? Já znám typy lidí, který, když se s nima jdete loučit, tak vytáhnou ty nejtěžší kalibry. Jo? Nevím proč, jako, ale prostě takhle to dělají. Že tohle byl přesně ten moment. Tam byl jeden z nejtalentovanějších studentů a já mu říkám, asi po 20 minutách tyhle přestřelky, nesmyslný úplně. Říkám, prosím vás, co si vy tady o tom myslíte? A on řekl, je to psychoterapie. Říkám, že jo, a ještě úmorná. A pak přišel ten pavouk. Takhle si tam stoup a říkám, to mě zajímalo, co ten pavouk vám přišel říct. A ukončili jsme hodinu. Jo, rozdal jsem jim ty známky, nebo on známky, nějaký ty zkoušky. A tím to pro mě skončilo. Potom uplynul asi rok nebo dva. Tuhle holku jsem vůbec jako neviděl. A jednou jsem tam někam šel k nějaký kolegyni a na chodbě sedí tahle dívka. U ní před těma dveřma, u té kolegyně. A já říkám, je, dobrý den. Co vy, jako, jak se máte? A ona, to vám nikdy nezapomenu. A říkám, co mě jako nezapomenete? To s tím pavoukem. A říkám, jak jako s pavoukem, jo? Jako, myslíte přesně, že mám cvičenýho pavouka v krabici? Ne, řekl jste, že ten pavouk mi přišel říct, že se zblázním. A teď jsem se vrátila z blázince. Já jsem říkal, hejte se, já samozřejmě nechci se s váma dohadovat, jo. Já si pamatuju, že jsem vám řekl, že by mě zajímalo, co vám přišel říct ten pavouk. Ta zpráva, to už vy teď asi víte, ale to nesouvisí se mnou, to souvisí s váma. Vy jste si přitahla toho pavouka, k vám přišel něco říct a troufám si říct, že se to týká matky. Jo, protože pavouk většinou symbolizuje nějaký silný mateřský komplex, jo. Takovou tu matku, která to dítě sežere, že? Než by ho jako pustila do života, tak ho radši sežere. Ale do toho jsem se nechtěl vůbec pouštět. Jo? To nebyla moje věc, byla její věc. Velmi silná synchronicita. A teď vlastně, jak ten Jung tu synchronicitu definuje? Jo? Co to vlastně je? On říká, když bychom si to chtěli představit, že naše vědomí, naše racionalita se pokouší uchopit ten svět tím dekartovským způsobem, tedy příčina, účinek a tak dále. Že ale zároveň naše duše vysílá jiný otázky. Často o nich nevíme. Často nevíme, že duše se ptá na něco jiného, než co zaměstnává naše vědomí. Dokonce často na něco naprosto odlišného. Vůbec se nezajímá o to, o co se stará naše naprogramovaná mysl. A tyhle otázky bývají palčivý, bývají intenzivní, můžou se týkat smrti. Můžou se týkat nějakého vztahu, můžou se týkat smyslu, můžou se týkat důvodu, proč jsem se narodil. To jsou mnohem hlubší otázky, mnohem palčivější, mnohem bolestnější. A ta synchronicita je vlastně odpovědí
na tyto otázky. Jako kdyby emoce, které uvádíme do pohybu, často nevědomně, způsobovaly a přivolávaly ty náhody. Proto se dějou věci, za kterýma cítíme smysl, byť mu nerozumíme, proto ten jim k tomu říká akauzální souvislost, souvislost, kterou nemůžete kauzálně prokázat a přesto je naprosto evidentní, naprosto manifestní. Jo. A musím říct, že z mý zkušenosti je to tak, že čím intenzivnější je ten stav, ve kterém se člověk nachází, zejména jsou to stavy třeba transformační, jo, kdy právě končí něco starého, něco nového tu ještě není, a člověk je velmi silně v těch emocích, který to doprovázejí. Může to být strach, jo? Může to být rozpor, neboť vím, že musím odejít, ale nechci. Vím, že něco skončilo, ale nechci připustit, že to skončilo. Jo? A potom se začnou dít věci, které vlastně se vrství, náhody se stupňují a vlastně jsou intenzivnější, silnější. Čím je silnější ta emoční jaksi vzbouřenost, jo? Nebo ta emoční rozrušenost. A proto ty náhody můžou potom být až jako na hranici snesitelnosti. Jo? Až na hranici snesitelnosti. Protože pak si už říkáte do prdele, co mi tím chtějí říct. Jo? Proto já mám třeba rád, já jsem třeba zažil situace, občas to dělám s klientama, že třeba děláme knihu I Ching. Jo, kniha I Ching je typická metoda postavená na synchronicitě, jo? Protože přece, když třikrát nebo šestkrát hodíte tři mince, padnou náhodně a přesto odpověď dává smysl, tam ten rozum jako zůstává stát. Jo? Proč někdo má dojem, že právě teď ten pták, který proletěl, mu nesl poselství? Proč, když mám konzultaci, na který mluví depresivní člověk hodinu a půl, proč přilítne hrdlička, která tam nežije? Vůbec tam nemá teritorium. Přesto po 5 minutách nebo 10 týdle konzultace tam začne hrdlička prostě cukrovat. Ten člověk to samozřejmě si toho nevšimne, protože je plný svýho smutku. Po hodině mu říkám, víte, co vám říká ta hrdlička? To teda nevím. Přišla vám říct, že vás někdo má rád. Jindy tam hrdlička vůbec není. Jak říkám, nežije tam. Jo, žijou tam jiný zvířata, ale hrdlička ne. Přivolá si ten člověk. Tím smutkem. Zažil jsem situaci, ve které nějaká paní řekla, jediné, co mě mrzí, že jsem se nestihla rozloučit s mojí babičkou, když umírala, z důvodu mojí právě nezodpovědnosti. Kdybych bejvala, byla dospělejší a zodpovědnější, mohla jsem se rozloučit s babičkou. To mě strašně mrzí, protože cítím, že to je můj dluh vůči ní v tu chvíli. Vidíte zablisknutí a vozve se šílený hrom. Jako. Ačkoliv vůbec není žádná bouře. A říkám, co myslíte? A ona, to mi stačí. Proč je to přesvědčivý? Proč je to přesvědčivější než rozumový argumenty? Jo, protože ta duše to cítí. Cítí, že tohle je ta zpráva. Že to je ta zpráva pro tu duši. Ona je opravdu akauzální, přesto je ohromně přesvědčivá. Když potom zažíváte tyhle ty věci, tak samozřejmě si musíte klást otázky. Já, jak říkám, já jsem jediný, co k tomu můžu říct jako praktickýho. Čím intenzivnější je rozbouřenost a rozjitřenost nitra, tím intenzivnější jsou synchronicity. Někdy na hranici ztráty rozumu, protože ten rozum pořád bojuje, pořád to chce právě chápat. A vím, že jsem zažil v tom I Chingu, jsem zažil dvě situace, které mě, dodneška jsem ještě to, si říkám přesně, jo, chodil ke mně chlap, úplně inertní, jo, totální ego, přesvědčený, že je Buddha, že už dávno je osvícený, ale že nepřijal svoje osvícení, prostě vrátil jim to zpátky. Teď má ty problémy. Vím, že jsem jednou zkoušel mu říct, že by měl udělat nějaký skutečný kroky a on vstal a udělal 3 kroky. Jo. Řekl, teď jsem udělal právě 3 kroky. Jo. Říkám, ty vole. Tak jo, dobře, no tak jsou úžasný kroky, fakt. Jako. A jednou jsem mu navrhnul, jestli nechce jako tu I Ching se zeptat, co by mu řekl ten I Ching. A on řekl, tak jo, dobře. Hážeme ty mince. A když on hází třetí minci, třetí ten hod, který souvisí s třetí čakrou, to znamená tam, kde i to ego, že leží, tak ty mince letěly ve vzduchu a on řekl, proč se vlastně ptám, když to vím? A ta jedna mince zůstala stát takhle. Takhle zůstala stát. A já říkám, vidíš, proč se ptáš, když to víš? Ani ten I Ching s ním nemluvil.
A úplný vrchol, to jsem zažil u jedné manželské dvojice prostě, který oni řešili nějaký, já bych to řekl takhle, jo, byl to ten typický muž, který háže ten stín na tu svoji ženu, takže je přesvědčený, že ona je trochu blbá. To je velmi častý případ. Ona trošku se cukala. Z toho vznikaly ty spory. A teď řešíme, teď bylo vidět, že on něco řekne, ona něco řekne, to vůbec nikam nevedlo. Jako. Říkám, hlejte, hádat se můžete doma zadarmo, pojďte jako něco dělat. Co kdyby jsme zkusili Iting, třeba nám Iting řekne něco, jako co by nám třeba pomohlo v tom jako rozklíčovat, jako kde leží ten pes zakopaný. Jo. Tak dobrý, žena samozřejmě první do toho šla, že? Ten říkal, co to jako je, to budeme házet mincema tady. Jako. Ještě chlap, který to je taky strašně zajímavý případ, on naprostý intuitiv, který je přesvědčený o tom, že je racionál. Jo, to je neuvěřitelně zajímavé, mužům se tohle velmi často stane. Jo. On pracoval s tepelnýma přestupama. Říkal, že on, když přijde do kotelny, měl tu teorii, že podlaha kotelny je dlážděná penězma, který on si tam přijde jenom sebrat. Jo. Přijde do kotelny, ta jde na 60% efektivity. On řekne, tam na té straně je nějaký okno nebo něco? Ne, tam nemáme žádný okno. Počkejte, vůbec tam není. Jo, je tam, můžeme odevřít větračku na záchodě. Odevřete, prosím vás, větračku na záchodě a za 14 dní se přijdu podívat, co se tady stalo. Za 14 dní jede kotelna na 90%. Jenom větračka na záchodě. On si myslí, že to je rozumový. Je to jasně intuitivní, prostě, jo, vůbec jako to s žádným rozumem nemá nic společného. A tomu se nelíbil i Tink, jo, že to je moc takový jako divný. Ale ženská to tam naházela, že ještě bylo výborný, že padla, to je jedno z nejlepších znamení, je ta rodina, že něco v rodině není úplně jako v pořádku. Dokonce tam bylo, že právě ta hněloba jde od nějakých mužských elementů. Jo? Jako, tam byly dvě silné čáry, které to ještě jakoby potvrzovaly a mluvili velmi adresně. Docela jsem toho chlapa v tom poznával. A říkám, to je zajímavé. A on říká, no, ne. Já říkám, a nechcete to taky zkusit, že byste taky si hodil? A on... No, proč ne? Tak házel, že jo, ty jsme to zapisovali a ono, zkuste si představit, já nevím, do jaký míry, já tady nejsem žádný matematik, ale vím, že tohle to není úplně jednoduchý. Tam vlastně házíte tři mince, že jo, můžou padnout buď tři stejný, nebo tři ty druhý, to znamená jako rub nebo líc, anebo kombinace, že dvě a jedna, nebo jedna a dvě. Což není složitý, ale dohromady vlastně z těch šesti hodů, těch kombinací je poměrně dost. A těch 64 základních obrazů, kdy každý z nich má prostě 6 čar a každá z těch čar může být slabá nebo silná, takže tam už těch kombinací hodně přibývá. Jo. A tenhle chlap hodil 4 čáry a u té čtvrtý jsem postřehl, že jsou úplně stejný jako u té manželky. Říkám, není vám to divný, že jako tam vaše paní to hodila stejně. A on, no, to zase není tak velká jako náhoda. Já říkám, fakt ne? No, tohle je tak jako 10 na 15. A to není velká náhoda. Ne, to je takový... Jo. Hodil pátou čáru, padla stejná. Řeknu, tak tohle už. Šel pro nějaký dokonce tabulky, jo. Listoval v tabulkách, říkal, no tohle už jako to, jako... To už není velká pravděpodobnost. Teď mě teda strašně zajímá, jaká padne ta šestá. Stejná. Oba hodili úplně stejný znamení, včetně teda těch dvou mluvících čar. Jo. Tam on teda se zarazil, protože byl vzdělaný člověk, že jo. Tak měl ty tabulky teď jako opravdu, místo toho, aby zkoumal tu odpověď, jako, co mu řekla ten Iting, že tam fakt něco hnije, tak hodinu listoval v těch tabulkách a pak řekl, ne, víte, co on řekl? On řekl, tahle pravděpodobnost se nedá matematicky vyjádřit. A já jsem mu říkal, a to je právě, milej pane, rozdíl mezi pravděpodobností a pravdou. Víte, jsou to dvě úplně odlišné kategorie. A ten rozum se rád pohybuje v rovině té pravděpodobnosti, aby se vyhnul té pravdě. A tu pravdu přináší ta synchronicita. Jo, to je vlastně to, co přináší ta synchronicita.
A ten rozum, je to, stejně to vždycky zajímavý, nevím, jestli je vaše zkušenost taky taková, ale většinou v té první chvíli, když ta synchronicita je v té čisté podobě, tak ta duše a ten člověk říká, aha, aha. Ale hned v zápětí rozum řekne, no ale tak to asi ne. Že? To zase jako pozor. Jo. Přece máme svobodnou vůli a máme svoji inteligenci a jako nebude nám tady někdo jako vykládat takovýhle věci prostě na bázi nějakých pitomých náhod. Takže já ještě řeknu jeden příklad, který pro mě byl kdysi velmi silný. Já jsem vlastně vysílal dlouhý roky v rádiu. To rádio se jmenovalo Rádio Mama. A byly to takový ty roky třeba 94 až tak třeba 98. Jo. Byly to takový fakt jako ještě dobrý divoký roky. Kdy tady, i tady bylo cítit závan svobody. Bylo to přesně na té hranici té svobody a anarchie, že jo? Možná si to pamatujete. V něčem to bylo šílený a v něčem to bylo úžasný. A ta naše Rádio Mama vysílala na stanici Praha. Což mě tak strašně bavilo, protože my jsme vysílali pro babičky, dědečky, rodiče, i děti, i vnuky, jo? Pro celou rodinu. A to vysílání vypadalo tak, že jsme třeba dělali pořad, který se měl přepadení, a my jsme telefonovali na různý telefonní čísla, který jsme si vybírali předem a stavili jsme z toho příběhy, z těch rozhovorů. Jo? Třeba, abyste si to dovedli představit, jak to vypadalo. Třeba, myslím, že jeden z největších úspěchů, to jsme dosahli, až jako zbudili jsme tenkrát pozornost kriminální policie. S Jirkou Macháčkem jsme vymysleli příběh o takové agentuře, která se jmenovala agentura Baby Free. A vždycky jsme se představili jako agentura Baby Free, našli jsme inzerát chlapa, který vozil lidi do Německa za peníze a říkáme, vzal byste někoho do Německa? Jo, jako jestli máte peníze, já tam jezdím, tak proč bych někoho nevzal? A my říkáme, dvě děti, tak třeba 9-10 let, to byste jako mohl vzít. Děti? S dětma jsou, děti to je opruž, jako oni furt mluvěj a někdy i brečej. My říkáme, tyhle děti nebudou vůbec mluvit a vůbec nebudou brečet. Oni budou spát. My vám je dáme zabalený do deky. A můžete je klidně strčit do kufru. A v Německu je předáte jenom. A on řekl skvělovitě, on řekl, čuju nějakou levou. A my jsme říkali, za každý dítě 1500 marek. A on začal o tom přemýšlet, že jo? Rozhovor skončil tím, že jsme se dohodli, že ten a ten den v 2:30 ráno někde na jižním městě, na konkrétním místě, mu předáme ty dvě děti zabalení do té deky, on se je strčí do auta a odveze do Německa. Pak jsme volali na letiště a říkali jsme, prosím vás, my máme takový, jako, taková otázka technického typu. Jo? My bychom potřebovali na odbavení letištní přivést takovou blondýnečku, jo, jí asi 9 let, má modrý oči, je blondětá, ale v pase bude mít fotku černouška. Nebude to vadit? A tam začalo být slyšet, tak tam něco cvaká, jo, ona, já to zjistím, a teď jako cvak, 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 a Macháček říká, nevoláte na nás nějaký třeba odposlechy nebo tak, ne? Nenášíte to někam, že ne? My jsme agentura Baby Free. A ona, ne, v pohodě, to já tady hledám, jako, jak bych vám, jestli to jde nebo nejde. Jako. A takhle jsme poskládali prostě celý 20-minutový pořád takovýhle podobných rozhovorů. A to se vždycky odvysílalo, že jo? Myslím si, že hodně dobrý byl pořad tady Jiří Macháček, kdy jsme měli takovou soutěž, kdy Jarda to moderoval a říkal, teď přichází chvíle pro soutěž, tady Jiří Macháček, my zavoláme na nějaké telefonní číslo a když se ten člověk ozve, ohlásí tady Jiří Macháček, tak dostane 10 000 korun. Volali jsme, že tam byli studenti naši, že tak tam seděli ve studiu už, tak to zazvonilo, že ta to vzala, tady Máša Vrbová, ale Mášo, to je škoda. Kdybyste řekla, tady Jiří Macháček, tak máte 10 000 korun. To mě teda mrzí. Pak druhý, že ho tady pospíšil. A teď on třeba, no tak tady Jiří Macháček, ale to už se, ne, to musíte říct hned, to už teďka se jako nepočítá. No tak nedá se nic dělat, musíme zavolat skutečnému Jiřímu Macháčkovi. Takže zve to Jiří Macháček, tady Jiří Macháček, já tak ti gratuluju,
Jirko, tak máš 10 000 korun. A on, to je pěkný, to se hodí. A pak ještě vlastně jsme říkali, a teď ještě notář, státní notář, Jiří Macháček, jenom se zeptáme, jestli to bylo platné, ta soutěž. Jo. A Jirka nezměněný vlastně řekl, tady jako Jiří Macháček, státní notář, všecko probylo v pořádku. A Jiří Macháček dostává 10 000 korun. Pak zavolal chlap a řekl, tady Jiří Macháček. A my říkáme, no ale to musíme zavolat my vám, že jo. Darmo žlouti, hajzlové, zavřít by vás mě, jo. Prostě bylo to taková sociologická sonda, jo, prostě do tehdejšího stavu společnosti. A vím, že asi po dvou letech, co jsme odvysílali tu agenturu Baby Free, tak přišel nějaký chlap, představil se jako major Kučera a řekl, prosím vás, vy jste vysílali něco o agentuře Baby Free? A my říkáme, jo, vysílali, no. A máte, můžete to nějak dokázat? Říkám, tak máme asi někde záznam, že jo, to můžete mi ho půjčit ten záznam. Odešel a za měsíc přišel a řekl, že nějaký chlap to slyšel v rádiu, ale myslel si, že zachytil rozhovor mafiánů, který unášejí děti, a nahlásil to policajtům. A ty dva roky pátrali po agentuře Baby Free. A na základě nahrávky stahli to pátrání. Jo. Je to v pořádku? No a pak se vlastně stalo to, my jsme takhle vysílali relativně dlouho, bylo to fakt jako velmi svobodný, ale pak ten systém začal utahovat už ty šrouby, že jo? A jednoho dne nás prostě v podstatě ze dne na den vylili. Potom se to vlastně přeměnilo v nějaký rádio limonádový, jo? Ale tam se přiznám, že pro mě už to vůbec nebylo zajímavé, protože najednou ty lidi jako, jak bych to řekl, jako kdyby dostali strach. Když to bylo za ty státní prachy, tak si dělali, co chtěli, a najednou to bylo už jako za naše, že jo? A teď pozor, budou ty lidi poslouchat nebo nebudou. Vím, že pro mě to skončilo v momentě, kdy jsme se bavili, Jarda měl vést dopolední vysílání takový zábavnější, já jsem měl vést to odpolední, který mělo být takový meditativnější. A dramaturg, který přešel vlastně jenom k tomu Marhol, to myslím tenkrát jako. Tak jednou přišel tenhle ten dramaturg a říká, hele, je to dobrý, mluvil jsem s Marhulem a on řekl, že nám stačí 3% poslechovosti, jo, v Praze a v okolí. A říkám, to je skvělý, tak já to zaměřím na génie. Je vždycky procento a půl v každé populaci. Jo? A to procento a půl to už se k tomu nějak přifaří. A on to úplně zavřel. Protože právě se bál, jo? Že by to nefungovalo. No. Jsem si říkal, mě to taky nezajímalo. Tak jsem odešel, no jo. Proto to říkám, protože najednou, že jo, do té doby velmi dobrá práce, velmi jako příjemný život. A najednou nic. Protože jsem si říkal, já chci zůstat prostě poctivý k sobě, tak tohle dělat nebudu, že jo. A co teda mám dělat? Jsem seděl doma, docházely ty peníze, že jo. Říkám si, ty vole, tak já si musím najít nějakou práci. Za prvý, kterou mi nikdo nebude závidět. Protože když jste dělali redaktora nějakého rádia, tak furt někdo si myslel, že vás nějak využije. Já jsem natáčel skvělý rozhovory se starým Machovcem. To se jmenovalo Pohled do zánědří. Že on byl jeden z mála filozofů ochotných mluvit o ženách. Jo, filozofové si ženy do života nepouštějí, protože ženy jsou rušivý element. Brání jim v kontemplacích. Jo. Zatímco Machovec klidně mluvil o tom, jak vzniklo ňadro a hned začal tím podprsenka, druhý největší vynález v dějinách lidstva. Říkám, který je ten první? Splachovací záchod přirozeně. No, to byly skvělý prostě rozhovory s tím chlapem. A jednou, já jsem vždycky k němu přišel, položil jsem otázku, on 3 hodiny souvisle hovořil, já jsem to přestříhal po 20 minutách, vždycky jsem vrátil tu otázku a měl jsem prostě na měsíc, že jo? No co, na 2 měsíce. Vyděláno. A jednou tam přišel jeho syn. Zjistil, že jsem redaktor rozhlasu a začal strašně mluvit o tom, co on dělá, jak to dělá, jaký má plány a že zakládá tohle a tamhle to hnutí a to. Já jsem ho teda poslouchal, furt jsem zkoumal, proč mi to říká. Načež starý Machovec řekl, Karle, pana redaktora to vůbec nezajímá. Taková výchovná lekce. A teď jsem si říkal, tak dobrý, tak já musím najít práci, kterou mě nebude nikdo závidět. Taky by nebylo špatný, kdybych ty lidi konečně viděl. V tom rádiu je nevidíte. Tam se říkal, to bych. Teď já mám, že jo, ten diplom toho klinického psychologa. Takže bych šel učit. To je přece tak hnusná práce, prostě. Ale splňovala by tyhle podmínky, jo. A protože, a teď jsem byl v tom dilematu, jo, přesně, který způsobuje ty synchronicity. Jedna moje stránka říkala, hele, to je dobrý,
pro tvůj vývoj, pro tvoji další cestu je to velmi dobrý, protože k tomu cítíš ohromný odpor. A ta druhá, taková ta infantilnější, říkala, ale to je kravina prostě, debilní práce, jako co ty lidi, co... Tak jsem si řekl, dobře, tak já prostě si najdu nějaký, jsem se našel inzerát, že jo, nějaká škola, hledá prostě psychologa. Tam bylo telefonní číslo, tak jsem vytočil to telefonní číslo. Tam to nikdo nezvedl, byl tam záznamník, jo. Tak jsem řekl, tady prostě já mám psychologii, já můžu jako učit u vás, když jste na škole, no, stejně to asi nebudete chtít, tak naschledanou. A říkal, mám to odškrtnutý prostě, jo, pokus proběhnul. Dokonce mám dojem, že jsem tenkrát snad opravdu vyplnil takovej ten dotazník, jak jsou ty firmy, co vám hledají práci. Jsem vyplnil, oni mi napsali, váš profil je značně nestandardní. Kdybychom něco našli, tak vám napíšeme. A mám dojem, že to je asi 30 let nebo jak dlouho. Ještě se neozvali. Ale ředitel se ozval hned. Po 5 minutách. Hned volal prostě, tady dobrý den, tak vy byste, jo? Říkám, no tak jo. Tak přijďte zítra v 10 hodin, jo. Promluvíme si o tom, jaký by byly ty možnosti. Říkám, tak jo, no tak já tam teda půjdu. A bylo to na kulaťáku, jo. Jaký kulaťák? A když jdete jako směrem Evropská 33, jdete takhle nahoru. 13 let jsem tam pak učil. Takhle jdete nahoru, je to jako po pravý, ano, po levý straně je vlastně jako funkcionalistická bílá budova. Přicházím k té budově. Tam je, že jo, tam jsou 4 proudy, 2 nahoru, 2 dolů. Takový zábradlí. A v tu chvíli, když přicházím k té budově, poprvé jsem tam šel, se utrhlo kolo od vozejku auta, který jelo okolo. To utržené kolo přeskočilo to zábradlí, kutálelo se k proskleným dveřím té školy, prásklo do toho skla a spadlo na zem. A to sklo se nerozbilo. Já jsem si říkal, no je to pěkně na hovno, ale kdyby se to sklo rozbilo, tak jsem se otočil na podpatku a šel jsem pryč. Jo? Ale vzhledem k tomu, že zůstalo celý, tak jsem si řekl, tak já to zkusím. A pak jsem pochopil opravdu, že to přesně byla výpověď, to byla zpráva o tom, jaká je povaha té školy, jaká bude moje úloha v té škole, co tam se bude vlastně odehrávat. V celý té synchronní světě pak 13 let jsem to musel teda žít, že jo? Protože v tu chvíli jsem to celý ještě nevěděl. Ale bylo, že já bych tu školu označil jako mrtvé rameno slepé řeky. Přesně, tak to fungovalo. Mrtvé rameno slepé řeky prostě. A to kolo to řeklo všechno v jednom jediném obraze. Jo. Takhle to je, takhle to bude. Nic o toho nečekej, ale do dneška jsem za to vděčný, protože tam jsem se naučil věci, které jsem fakt jako do té doby vůbec nechápal. Vůbec. A většinu odporů, který jsem měl, jsem tam prostě zanechal. A vím, že to skončilo tím, že sen je taky vlastně obraz určitý synchronicity, protože já jsem těch prvních 5 let jsem každý den si říkal, ne, já tady nebudu. Ne, nebudu tady. V tom metru v 8 hodin ráno, v pondělí. A říkal jsem si, ne, dokud to nesnášíš, tak tam musíš být prostě, jo. To nemůžeš takhle utíkat z boje, jo. Pak postupně se to začalo proměňovat, potom vlastně už jako jsem s těma lidma snad byl schopný jako nějak mluvit. Pak vlastně oni byli otevřenější, jo, pak už tam byly nějaký vzájemné sympatie, pak už já jsem vždycky seděl v té, od té doby chci napsat buď drama nebo něco, co by se jmenovalo Zborovna. Protože Zborovna, jo, to je prostě místo, který skrývá tolik potenciálu, jo. Já jsem si tam vždycky sednul, ponořil jsem se do nějakého studia a oni, já jsem tak jako byl vnitřně stišený, že oni ani nikdy nevěděli, že tam jsem, jo, jako. Pak si, ježiš, vy jste tady. Já jsem vás neviděla. Mezi tím tam probíhaly šílené věci, jo, které právě by byly součástí toho dramatu. A pak prostě přišel moment. Pak už jsem dokonce jako byl, už jsem seděl v těch komisích, už jsem přijímal ty studenty, tak už jsem si je mohl i vybírat, jo, už to bylo. Fakt to začalo to být čím dál zajímavější. A najednou jsem měl sen, ve kterém byla porada a ředitel
otevíral tu poradu a já najednou z ničeho nic, jo, v tom snu si říkám, tyhle, co to dělám? Říkám, prosím vás, ještě než začnete, já bych rád poděkoval vám, pane řediteli, za to, jak jste skvělý manažer, za to, jak se nemontujete nám do naší práce. Vy té práci nerozumíte a nemontujete se do ní. Ani nevíte, jak si toho vážíme. Poskytnul jste nám prostor, poskytnul jste nám důvěru, poskytnul jste nám podporu. Nádherný. Pak tam byla ženská, já jsem jí říkal, strážkyně zborovny. Jo. Vám prostě fakt děkuju za to, jak jste vždycky byla přítomná, vždycky jste se starala o tu zborovnu. Když přivázali fíkus k topení, tak jste ho odvázala. Protože víte, že fíkusu topení nesvědčí. Prostě, jo. Vám jsem řekl tomu tělocvikáři, vám tak strašně děkuju za to, že jste mi ukázal, kudy vůbec nevede cesta. Že když si myslíte o lidech, že jsou blbci, tak oni potom z vás toho blbce udělají. Vám tam byla taková tlustá, hodně nemocná paní, která velmi často oni telefonovali z té zborovny, že, protože to měli zadarmo. Ta vždycky s oblivou chodila k telefonu, zvedla ten telefon a řekla, pane doktore, tak ty modrý prášky, co jste mi dal, ty vůbec nefungujou. Co s ním budete dělat? Tak jsem poděkoval, že mi ukázala, co to je závislost na systému. A probudil jsem se z toho snu a říkal jsem si, a můžu odejít. Skončilo to. Jo, ta lekce skončila. Moje duše říká, v pohodě, jo, máš to, máš razítko, naschledanou. Tak jsem šel k tomu řediteli, kterýho jsem za těch 13 let navštívil 4x jenom. Vždycky předtím se vyděsil, že mu jdu říct, že končím. Jo. Tentokrát už byl v klidu a já jsem mu přišel říct, že končím. A ještě si představte, jakou tohle mělo do hru. To bylo tak ještě tak rok, možná 2 roky poté. Ještě jednou přišel sen, to už jsem se tím vlastně nezabýval, jako celou tou školou a tady tím. Protože já jsem si říkal, já nechci prostě být v tom systému hlavně, jo, protože je hnusný. Z nějakého důvodu jdu do té školy, mám nějaký papír a potřebuji, aby ředitel mi ho podepsal, prostě v tom snu. Přicházím tam je zástupkyně. Tý paní jsem se snažil 13 let vysvětlit, že v pondělí v 8 hodin ráno není dobrý čas pro muzikoterapii. 13 let jsem jí to vysvětloval. Marně. Vždycky mi dali muzikoterapii v pondělí v 8 hodin ráno. Ta tam byla v tom snu, říkám, prosím vás, kde je pan ředitel? On zrovna poradu načíná, tak buď počkejte, nebo možná to stihnete ještě než to začne, tak jsem tam přišel. Bylo to stejné jako v tom prvním snu, akorát teda jsem tam přišel jako zvenku. Říkám, pane řediteli, prosím vás, jenom nedal byste mi tady razítko? On říká, prosím vás, to jsem rád, že jste přišel. Můžu se vás zeptat na to, na co se mě zeptalo mnoho kolegů, kteří tady teď jsou přítomní. Proč jste odešel? Já si říkám, ty vole, to je teda situace. A říkám, chtěl jsem rychle jim odpovědět, tak jsem řekl, já jsem to vyhodnotil tak, že to je neefektivní. Že další moje pobývání tady je prostě neefektivní. A ty tam byly takový, jsou vždycky takový, já jim říkám, ještěrky. Ty starý takový učitelky, jo, prostě. Většinou jsou fajn a někdy mají takovou zahořklost určitou, jo, jako. A ty starý ještěrky prostě poslali takový další prostě chytráček, jo, který nechce se obětovat pro naší mládež. Jako. A nelíbí se mu, že to nemá, že to nenese peníze. A já jsem si říkal, ty jo, tak to je teda dobrý. Tak říkám, prosím vás, když teda tady posíláte do vzduchu tyhle ty pocity a tyhle ty myšlenky a tyhle ty soudy, tak vám ještě řeknu jednu k tomu věc. Pro mě školství je tak nesmyslně nastavený, že se odmítám toho nadále zúčastňovat, protože staví na jednu stranu pedagogy, dává jim do ruky moc, kterou většinou zneužijou, staví ji proti těm studentům. Ty studenti se staví do opozice. Jsou tady dvě znepřátelné strany, které spolu vedou válku a válka vyčerpává obě strany a nepřináší nic, co by bylo zajímavé a já se toho nechci účastnit. A jedna z těch ještěrek říká, ale vy jste přece, pane kolego, byl vždycky příkladem toho, jak vnášet lidskou notu do té školy, kdy vás vyhodnocovali jako nejoblíbenějšího pedagoga. A já si říkám, tyva, teď se tady zapleteme do debaty. Rozumíte? Oni se vás na něco ptají, vy jim na to odpovídáte, jim se ta odpověď nelíbí prostě. A můžeme se tady začít dohadovat. Přesně nesmysl, že jo? Tak jsem se obrátil na toho ředitele a říkal jsem mu, pane řediteli, vy jste mi položil otázku, já jsem vám na tu otázku odpověděl, naschledanou. A tím to celý skončilo. To znamená, že myslím si, že je dobrý, když mluvíme o těchto příkladech,
je dobrý vnímat synchronicitu jako zprávu duše, kterou pokud přečteme, můžu vám říct, že většinou to, co vám ta duše jako říká, se obvykle ego nelíbí. Bylo by divný, kdyby se mu to líbilo, protože ego stojí proti vývoji. Ego nechce žádný vývoj. Ego chce zakonzervovaný stav. To znamená, že to, co přichází z té duše skrze ty náhody, přináší zprávy, které se nám obvykle nelíbí, ale pokud je akceptujeme, tak jsou osvobozující. To je podle mě hodně důležitý, to bych chtěl zdůraznit. Ego, mě někdy trvalo třeba 2 roky, než jsem pochopil nějakou odpověď. Jo, protože to ego to nechce. Je to tak bolestný, tak nepříjemný, tak hořký, že je těžký to přijmout. Přitom je to tak jednoduchý. Musíte třeba 2 roky čekat, než k tomu dospějete, a pak si řeknete, ty vadi, je to takhle jednoduchý. Takhle jednoduchý, takhle prostý. Tedy pak přichází to osvobození, jo? Ale po nějakým vnitřním boji, jo? Který může někdy samozřejmě způsobit eskalaci těch synchronicit, jo? Který můžou být někdy velmi nepříjemný. Dokonce jsou synchronicity, které jsou život ohrožující. I takový jsou, jo? Protože jako je to na té hraně a vlastně pokud vy nechápete, jo, že je to vlastně velmi podstatný a že musíte změnit něco, tak to může jít až tak daleko. Jsou třeba klasický úrazy. Jo? Když se vám lámou kosti třeba. To jsou situace, které nikomu nepřeju, ale můžu vám říct, že někdy už to nejde jinak, než že se zlomí ta kost. Protože to ego je tak tvrdý, tak neústupný, tak jakoby zakonzervovaný, že musí se zlomit kost. Jo? I ten Jung, jsem si jistý, že když se mu zlomila ta lítková kost, že se to nestalo náhodou. Jo, že ten postoj nebyl schopný změnit a proto se musela zlomit ta kost, aby mu to pomohlo ten postoj změnit. Velmi často jsem zjistil, že po těch úrazech se lidi dostávají do jiných mentálních úrovní. Vyprávěla mi jedna kolegyně, která přesně říkala, hele, já jsem zařizovala pro lidi relaxační zájezdy a byla jsem v takovém hajzlu, že jsem už každý den byla o 2 dny jako pozdě. V takovém stresu byla, jo, a ona říká, já jsem přebíhala silnici, viděla jsem to auto a stejně jsem tam běžela. Už takhle byla mimo. A to auto jí přerazilo v obě tyhle, nebo vlastně všechny 4, že jo, ty kosti. Říkala, že to bylo velký štěstí v tom, že ona jako spadla na to auto, prorazila to přední sklo, to řídil nějaký Ukrajinec, a bejvala by spadla zpátky po to auto, jo, protože Ukrajinec jak brzdil, tak jí to házelo samozřejmě po to auto zpátky a druhý jí chytil a ten jí držel, jo. A když mi to vyprávěla, tak řekla, a víš, co byla moje první myšlenka? Říkám, to by mě nejvíc zajímalo. A ona řekla, konečně změna. Konečně změna. Jo. I tohle jsou synchronicity samozřejmě, který nechceme, ale někdy si je prostě ta duše přitáhne, protože už to jinak nejde. Jo, už to nemůže proběhnout jinak, než takhle nějakým tvrdým způsobem, a když samozřejmě z nemocnice už se vrátila. Rozhodně ne tam, kde byla předtím. Jo, paní, až tohle leckoho probere. Jo, když už to stojí, vlastně, když už stojíte jakoby na hraně toho, jestli to přežijete nebo ne, to už pak si kladete ty otázky úplně jiným způsobem. Tak já doufám, že jsem to snad aspoň trochu přiblížil a asi by mě zajímalo, jak budeme o tom vést diskuzi. Protože bych se divil, že bych byl jediný na této planetě, kdo zažívá nějaký synchronicity. Tam se, když potkáváme stejný čísla, třeba 4 čísla, například auta, stále se na Nuseláku z jedné strany přijeli 4 jedničky, podívala se doprava, 4 devítky. Tak si říkám, hele, tady se co děje, že? Rozhodně. Dokonce mám dojem, že existuje nějaký manuál. Někdo mi říkal, že jo, nějaký manuál toho, když se podíváte na hodinky, jo, a tam je prostě 22, 22, jo, že dokonce se někdo pokouší i vám říct, jako, co to znamená. Jo. Já s tomuhle moc jako nerozumím, nebo nezdá se mi, že by někdo mohl říct, co vám chce říct vaše synchronicita. Myslím si, že to vaše duše ví nejlíp. Jo, a nějaký katalog. Pravda je, že samozřejmě jako třeba numerologie k tomuhle, mimochodem zrovna, tam Marie Louis von Franz, kdyby vás to zajímalo, ta vydala velmi zajímavou knihu, kde právě synchronicita a numerologie je uvedená do souvislosti. Jo, kde ona přímo říká, že z určitého pohledu by se dalo říct, že svět
je jako matematicky vyjádřitelný, proto se často může říkat, že Pán Bůh nám to spočítá. Jo, říká se, že on je nejlepší počtář vůbec. A to, jakým způsobem to umí spočítat jako leckoho, potom jako trochu překvapí a někdy i zarazí. Jo. Když nám to Pán Bůh začne. A taky se říká, myslím, že v němčině to je erzählen, vlastně jako vyprávět, ale zároveň to znamená vypočítávat. Jo, že to vlastně jakoby jako nasčítávat ty jednotlivé jako kauzy vedle sebe. Jo, že to vlastně je tohle. To znamená, že když by, určitě bych přemýšlel o tom, co reprezentuje jednička a co reprezentuje devítka, protože když je to takhle jako podtržený, tak to rozhodně musí něco znamenat. Jo? A vím, že jednička je velmi jako komplikovaný číslo, který má vyjadřovat jednotu, ale zároveň má nejblíž k egu. A dalo by se říct, že na rovině duše a ducha je to jednota, na rovině jaksi lidského světa je to je velmi nebezpečný sklouznutí k egoismu. Jo? A pak je dobrý právě podívat se, jako, jak to ty třeba máš jo, v této souvislosti. A devítka je zase velmi zajímavý číslo, který reprezentuje za první planetu Zemi, za druhý tu poslední zkoušku před dosažením desítky. Jo? To znamená, vlastně říká se, že to jsou ty tři trojky, jo? To znamená ty tři trigony, které jsou tam, to znamená svět jako podsvětí, svět na Zemi a svět nebeský. A ty jsou jakoby na jedné ose. Jo, a je potřeba je sjednotit, proto vlastně se říká, že to je číslo náležející Matce Zemi, který by mohlo, kdyby se člověk ptal, co ono znamená v té své nejhlubší úrovni, tak vlastně znamená schopnost přijmout hmotný svět jako duchovní entitu. Což je poměrně komplikovaný, ono to často vypadá, že to je pravý protiklad. Jo, zatímco jako lidi, kteří už došli dál v tom osvobození, tak říkají, že teprve v momentě, kdy pochopíte, že nejduchovnější substance, se kterou se tady setkáváte, je hmota, tak to je vlastně způsob, kterým je možný překonávat jako tyhle ty jakoby pasti, do kterých tady jinak normálně padáme. Levá strana, pravá strana, hraje to roli? No, samozřejmě. Dalo by se říct, že z levé strany přichází věci, které patří k nevědomí, jo, to znamená vlastně ty, které přicházejí z hlouby, z hlubiny. Zatímco z pravé strany jsou ty věci, které máme jakoby tonálně, to znamená jako uchopitelný, jako nějakým způsobem jako definovatelný, jo, který patří k něčemu, co bychom označili jako vědomí. To spolu samozřejmě velmi už se souvisí. Teď potom, se dějou ty úrazy na té pravé straně převážně? Záleží taky samozřejmě, jestli jste pravák nebo levák. Jo? Oni to lidi můžou mít obrácené, pokud jste pravák, tak si myslím, že tam by stálo za to, nějakým způsobem fakt jako modifikovat to je ty vědomí stanoviska, ty přesvědčení, které máte a to, co jakoby ty definice, jo, jak vy vidíte svět a pravděpodobně by bylo potřeba je nějak rozšířit. Pustit tam nějak právě víc toho nevědomí. A nesouvisí to s principem ženství a mužství, protože nám třeba říkají ti naši fyzioterapeuti, že třeba levá strana je ten jakoby ten mužský element ty ženy. Já nevím, jestli to... Já si myslím, že jako moje zkušenost říká, že jediný, kde má smysl to víc otáčet, a taky to nefunguje vždycky, je u praváků a leváků. Ale stejně praváci, který mají samozřejmě tu levou hemisféru jako dominantnější, a ta je ta racionální, tak se to ale projevuje vpravo. Jo? Jako kdybychom chtěli tady to vidět jednodušeji, tak bychom museli jít až někam, kde, jak se říká, ten pád toho člověka, tam to bylo jednodušší, jo? Píše o tom Anik de Suznel a říká, že tím pádem se to otočilo. Že pak ta pravá jde zleva a levá jde zprava a začíná to být komplikovaný, protože jsme si to zkomplikovali jakoby v tomhle smyslu sami. Jo? Ale já si spíš myslím, že i u těch praváků, nebo u těch leváků, který vlastně spíš mají tu pravou hemisféru dominantnější, tak určitě víte, že oni bývají právě intuitivnější. Jo? Že prostě právě oni mají dominantnější tento typ jaksi celkově jako zaměření. Takže to spíš si myslím, že to patří k tomu, co se říká ženská a mužská strana, je takový ten divný předsudek, že jako ženský jsou takový víc jako iracionální a chlapi jsou takový víc jako racionální, což je jedna z největších blbostí vůbec. Jo. Si myslím, že jako co se týče racionality, chlapi ženským nesahají ani pokotníky. Jo. To vždycky zjistíte, když se dělí třeba majetek. Tam je to nápadný. Ano. Já nevím,
jestli to je zajímavý obecně, ale mě to pořád vrtá hlavou, tak to asi něco přes dva týdny, co mi v 87 letech už zemřela moje máma, která už byla jako úplně dementní, ale pořád mě a manžela poznávala a táta mi říkal, ať za ní jdu, protože už musela být pohřešel v ústavu, a že umírá. A poslala mi fotku a já skutečně věděla, že prostě umře, a druhý den se to stalo, já jsem za ní nešla. A šla jsem objednat pohřeb a všechno jsem teda zařídila, co se má zařídit. A nic jsem neplánovala a 15. března byl pohřeb, který byl moc krásný, a náš vztah s mámou, nebo můj vztah, byl velmi složitý z mnoha důvodů. A je zajímavý, že se stala taková věc, že nakonec kremace jejího těla dopadla na 18. března. Já mám 18. března narozeniny. Pohřeb byl 15. a 18. až kremace 18. Jo. Prostě to takhle vyšlo, nikdo to neplánoval. A mě pořád vrtá hlavou, co mi to má jako naznačit, protože já jsem si říkala, že když máma odejde, takže se konečně něco stane a jak se ten vztah můj k ní uzavře, a naopak jsem rozsekaná, protože na radu tý paní, co dělá ty pohřby, říkala, že třeba že mi zařídí, abych se otevřela rakev, a já se a byla jsem tam úplně sama v tom altánu. Byl prosklený, kulatý, v ďáblicích, nová síň, nic jiného než slunce a prosklený. A já říkám, kdy jinde než teď si říct konec a žij. A otevřeli tu rakev a možná já jsem poprvé viděla mrtvolu. Mně to bylo úplně jedno. Já jsem neměla absolutně žádný pocit smutku, ani štěstí, ani to se mnou nehnulo, vůbec. Říkám, to je divný, tak říkám, tak na ní sáhnu. Nevím proč, prostě sáhnu na ní. Představa, že sáhnu na mrtvolu, jsem si vždycky říkala, je to hrozný, to bych asi, jo? A najednou jako moje máma, já jsem na ní sáhla a říkám, ježiš, ta studena. A to je všechno. No. Tak proběh, pohřeb, všechno. No a pak mi volali, že si strašně omlouvají, že teda ta kremace byla až 18. No a nestalo se nic. A jediné, co se stalo, že já jsem na ní ještě víc nazlobená než předtím. A všichni odpustí to. Bůh ví jak. Na té rozumové úrovni vím úplně všechno. Všemu rozumím. A vím, že to není dobře. Ale ta emoční úroveň je taková, že já se prostě zlobím. Jsem na ní nazlobená a není to nenávist ani smutek a hrozně mi vadí, že se na ní zlobím. A kondolence všech a kamarádi a všichni, co mi třeba psali a tohle, tak mi to bylo úplně trapný, protože maminka, to bude dobrý, tak nesmutní a vždycky tu zůstane, mě to je jedno. Já nemám absolutně žádný pocit smutku z toho, že umřela. Já jsem na ní nazlobená za to, že nemám mámu, kterou mám ráda. Že ten institut matky tam není a já vlastně mám schizofrenii v tom, že miluju svoji mámu, ale ne tu osobu, která jí byla. A je to hrozně divný a jsem teď furt v takovém kruhu a jsem na ní furt nazlobená za to, že to takhle mám, jak to, že to je tak, že, ne, že mám smutek z toho, že nesmutním a cítím se špatně a vidím se za to, jak je to možný, že to takhle je. Že se stydím za to, že vlastně je mi to úplně jedno, že odešla. Já myslím, že... A po Vánocích, pardon, odešel jeden kamarád, kterýho jsem neznala úplně dobře, ale prostě ze sportu. A fakt jsem 14 dní kvůli tomu byla fakt smutná a jsem kvůli tomu brečela a vlastně dostal daleko víc vlastně. Jo, a já se to na, a za tohle všechno se na mámu zlobím, že to takhle mám. Já myslím, že na sebe nespěchejte. Je to příliš čerstvý,
je to ještě hodně živý a myslím si, že to bude mít vývoj. Určitě to bude mít vývoj a rozhodně jako takhle nezůstanete. Určitě ne. Ty připadáme s hlavou v plotě. Myslela jsem, že to konečně skončí a je to ještě horší, než to bylo. Já si myslím, že právě naopak některé procesy tou smrtí začínají. Vy jste mohla doteďka něco do té mámy promítat a to už teďka nepůjde. Budete muset vlastně to, co jste do ní promítala, integrovat sama a vlastně přebírat zodpovědnost, kterou máte teď vy. A jako fakt vůbec na sebe nespěchejte. Klidně rok, dva, nechte pracovat tu duši. Ona ví, jako, co je dobrý. A možná, že se vám pak může i stát, že vám ta máma přinese nějakou zprávu. Jo? Já se pamatuju, že třeba, já jsem to takhle neměl, že bych se na někoho zlobil. Mně přijde těch lidí vždycky, ne ani líto, ale spíš soucítím s tou... Když jsem řešil svůj nějakou otázku třeba s mámou, ještě naštěstí, ona ještě některé věci chápe a vím, že když taky už je dost, vím, že naposledy říkala něco, ona vždycky má to přesvědčení, že já jsem vlastně celkem jako dobrý člověk až na ty názory, jo. A když zase jednou jako tady to někde ventilovala, byla trošku taková uvolněnější, tak jsem jí, já jsem konečně ucítil v sobě takový klid, jako vůči ní, protože vždycky jsem si přesně do té doby říkal, bože můj, co to tady povídá. A teď jsem najednou, konečně jsem ucítil ten klid, jako, že už jsem to naprosto rozlišil. Tohle jsem já, tohle seš ty. Jako. A řekl jsem jí, mami, já se ti omlouvám. Teď ona málem spadla ze židle. Ty se mě omlouváš, za co se mě omlouváš? Já jsem jí řekl, já se ti omlouvám za to, že tím, že jsem se k tobě narodil, jsem tě vystavil do situace, kterou si neměla šanci zvládnout. Vypadalo, že nějak jako... A víte, co bylo ale výborný? Že ona se k tomu bylo vidět, že tam něco jako padlo na úrodnou půdu, protože ona se k tomu vrátila, po dvou měsících se k tomu vrátila. To už byla samozřejmě střízlivá. A řekla, to bylo, jak ses mi omluvil. Já jsem říkal, jsem viděl jasně, že už má svoje interpretace, že jako... A říkám, a mami, víš, za co jsem se tě omluvil? Že s tebou byly ty problémy. A já říkám, ne, já jsem se tě omluvil za to, že tím, že jsem se k tobě narodil jako ke svý matce, jsem tě vystavil do situace, kterou si neměla šanci zvládnout. Za to jsem se tě omluvil. A bylo zajímavé, že jsem viděl, jak tam se zadrhly takový kolečka v té hlavě, jako, skřípli o sebe. Jako. A nevím, co se tam jako odehrálo, konec konců to ani není moje věc, to je její věc, jo. Ale tohle, o čem vy mluvíte, jsem já zažil vlastně u babičky, která když umírala vlastně 5 let tak jako fakt blbě. 80 let žila skvěle, nebo 85 let žila skvěle, jo. 5 let posledních byl boj o život. 85letá paní bojuje o život z nějakého strachu. Evidentně ze strachu, velkýho strachu. Já se trochu myslím, že s dědou se nechtěla úplně potkat. A zase jsem si byl jistý, že ten tam na ní čeká. Jo. Poněvadž jako, on tu zprávu pro ní má. Jako, ten jí předběh o 35 let. Jo. Jako, děda ten řešil věci rychle. Jo. Oni ještě byli výborní, že se narodili o den od sebe. O den od sebe. 1913 prostě. Oba blíženci, takže 4 šílenci v jedné rodině. Přičemž prostě děda ten blíženství řešil tím, že prostě byl jako, on byl dragón, on byl prostě takhle, jo, jel prostě, jako pořádek. Babička ta zasjela ten chaos, totální, absolutní, jo, takže opravdu vynikající dvojice. Já jsem teda dědu ten umřel, když mi bylo asi 8, takže si ho moc, pamatuju si ho velmi silně, ale míň jsme spolu měli šanci jako mluvit. No. A vím, že ta babička prostě bojovala o to, že teda ještě ona dostala za den 3 infarkty, jo, ona měla velmi dobrý srdce. 3. infarkt postřehla, ty 2 předtím to si nevšimla. A teď jí vezla sanitka, houkala sanitka, že jo. Ona se asi vyděsila a když jsem za ní přišel do nemocnice, tak mi říkala, co znamená krysa ve snu? A říkám, no nejčastěji smrt. Zahrála jsem krysu do díry. To jsem se ještě radoval, jo. No ale když jsem viděl, co to jako obnáší, jo, vlastně, tak to bylo fakt zoufalý. A
Navíc ještě moje máma poctivě hrála přesně tuhle tu hru, o které mluvíte. Nasírala se na tu svoji matku furt, jako jo. Přišli jsme tam za ní někam. Co to říkala? Jo, ona, že to bylo vynikající, ona měla vždycky ten vnitřní komentář, jo, který ještě dlouhou dobu si nechávala pro sebe a pak už ne. Jo, takže sedíme, tam sedí nějaká jiná rodina, že jo, povídají si se svojí babičkou a naše babička není koukne, že ty ses vymodila. No. To byla nádhera. Čistá nádhera. A máma ta se poctivě rozčilovala. Jak to můžeš říkat, to jí nemůžeš říkat. Pak tam měla takový obrázek v tom pokoji, tam byla taková usmívající se jako holčička. Já se nemůžu koukat na tu holčičku, jak ona pořád pláče. Ale jeď se usmívá, nepláče vůbec. Pak říkala, zase tu byly ty černý. Jaký černý, co potom meleš prostě. A já jsem psychologicky říkal. Jaký černý mám jako? Takový černý. Říkám, co jsi s nima udělala? Řekla jsem jim, ať jdou pryč. A co oni? Šli pryč. Ale viděl jsem na té babičce, že ona je vlastně, bych to řekl, ona byla rozhořčená z toho, že já vlastně nejsem s ní v tom dramatu toho jejího odchodu. Jako kdyby říkala, my jsme o tom nemluvili, jo, ona to jenom vysílala jakoby do toho prostoru. Jak to, že mě nelituješ? Jak to, že tady se mnou mluvíš s úsměvem? Jak to, že tvoje srdce je otevřený? Jak to? Vždyť ti umírá babička, to je ti to jedno, jo? Jako, co jsi takhle cynický člověk, jo? Opravdu měla ty interpretace velmi, velmi zajímavý. A s tím jako i odešla, jo? Dokonce právě při tom pohřbu, když jsme ji dávali do rakve, tak tam letěli tři dravci. A ten jeden se najednou oddělil a šel, prostě já letěl někam úplně do hajzlu. I můj brácha řekl, to byla babička. A já jsem věděl, že ona umřela na mě rozhořčená. Že ona byla rozhořčená na mě. Jo? A jsem si říkal, no jo, tak co mám dělat? Jako, po té smrti se stejně hodně věcí mění. Jo? Protože iluze, které si potřebujete udržovat tady v tom životě, se postupně budou rozpouštět, jo? Jako ten člověk jako změní úhel pohledu, protože už to ego si tam tak úplně nemůže vzít. Jsou lidi, co tam to ego umějí docela dlouho, jo? Si, kancelář si dál tvořej a všechno si to takhle jako vizualizují, ale ono to stejně časem to je neudržitelný, jo? Tváří v tvář té bytostné energie, prostě neudržitelný. Takže časem u babičky to trvalo podle mě 3 nebo 4 roky. A ve snu za mnou přišla nějaká bytost a říká, posílá mě vaše babička, ona nemůže za váma přímo jít, ale vzkazuje, že už je to v pořádku. To mně přišlo fakt výborný, výborný. Takže jako nespěchejte na sebe vůbec. To jsou procesy, které potřebují hodně času i pro vás, i pro tu matku, i pro to. Já bych spíš doporučil to, co jako dost často pomůže, když jako připustíte, že to, co se odehrávalo, bylo součástí vaší dohody. Mám třeba kamaráda, který takhle v tom hlubokém nedorozumění vlastně ta matka jeho umřela na rakovinu a jako vlastně alkoholismus a říkal, byla fakt zlá prostě, jo, jako bylo to strašný. Jo. A určitě to v něm vyvolalo velký otřes, jo, jako hluboký. A pak říkal, že za ním taky přišla nějaký posel tam byl, ona taky nemohla přijít přímo, ale byl tam posel, který říká, posílá mě vaše matka. Jo, dokonce ještě to bylo jinak, představte si to. To nebylo ve snu, bylo to nějaká ženská, za ním přišla a kladla kontrolní otázky. Jak se máma jmenovala, kdy umřela, co dělala, jo? Byly to nějaké vyloženě jako adresní konkrétní otázky. A on na to jako odpovídal a ona řekla, tak jo, tak to za mnou přišla vaše matka. Tak to je ona. Musím vám říct, že to byla velmi vznešená, vysoko navibrovaná duchovní bytost. Řekla, že za váma nemůže přímo jít, kvůli těm blokům, co tam jsou, ale já vám prý mám vyřídit, že všechno, na čem se vaše duše dohodly, přesně splnila, tak, jak to bylo dohodnutý, pouze poslední věc musela udělat nepřímo, aby zachovala nedotčenou míru svojí citlivosti. A to teda, to je, že jo, Hergot, jak to má člověk chápat, prostě, jo. Lže je hnusná, chlastá prostě, jo, a umírá rakovinu. A ona prostě, a zpráva té duše je, abych uchovala nedotčenou míru svojí citlivosti, tak jsem to poslední musela udělat nepřímo. Touto cestou, řekněme, jakoby negativní, jo, skrz to, co bylo hnusný. Nešlo to přímo.
A teď o tom přemýšlejte. Jo? Jako, já bych nechtěl být v té situaci, protože, ale říkal jsem mu, když jsme to spolu konzultovali, tak jsem mu říkal, hele, já jsem přesvědčený o tom, že toto je ryzí zpráva. Je potřeba jí brát naprosto vážně, i když ji nechápeš. A možná, že chlast a rakovina a to, že ten člověk je hnusný, vlastně je obrana před tím, v čem je, v nějaký situaci vztahový nebo já nevím jaký, aby tamto jádro té duše zůstalo uchovaný. A vím, že mi to říkal, že psal o tom Hawkins, který píše, že některé typy sebevrážd jsou vítězstvím duše. Ale samozřejmě musí to člověk rozlišit. Nejčastěji je to vítězství ega, samozřejmě. Ale někdy je to vítězství duše, která je tak zžíraná démony, že raději ten člověk ukončí tu existenci tady, aby těm démonům už neposkytoval tu potravu. Protože nic jiného není schopný. A to, že dobrovolně odejde z toho světa, je vlastně akt velké statečnosti. Jo, vůči těm démonům. Ale dokonce, kdyby vás to zajímalo, tak právě jak jsem doporučoval tu knížku od té Danky Štoflový, o těch indiánech, tak tam je jeden nevím, jestli jste četla, je tam ten příběh toho bratra toho jejího muže, že jo? Vlastně. Který byl tak jako zoufalý, jak vyřezával tam ty do těch stromů, který nakonec se tam oběsil, protože ty démony už nezvládal, oni ho ničili a on se radši oběsil, než by těm démonům poskytoval další potravu. Ale to ona tam nepíše samozřejmě, tuhle interpretaci, ale já jsem si v tu chvíli uvědomil, že to je to přesně, o čem ten Hawkins mluví. Tak silný, strašný, jako srdcervný příběh, který prostě fakt jako je strašlivý, ale cítíte, že to bylo, že on vlastně vyhrál. Jo, tam, kde všichni ostatní v podstatě kapitulují, protože jsou tam v jiné situaci, tak tam ta citlivost právě vůči některým věcem je taková, že aby zůstala uchovaná, tak se to musí udělat takhle prostě. Jo? A to podle mě byla zpráva pro toho kamaráda. Ty pořád otáhávám, že z těch 365 dní v roce, i když je to materiální věc, jo, protože ta duše z toho těla asi odešla, ale že zrovna ta kremace padla na toho 18., kdy já mám ty narozeniny, že z 365, ne že by mi to kazilo den, ale že to je zvláštní a pod mi to vrtá hlavou, říkám si, že to padlo a úplně náhodně na ten den. No, to mi ta přednáška tak. No, teď o tom to je? To je... Ale proto, já jsem právě si nebyla jistá, jestli to je ten případ synchronicity. Naprosto jasný. Naprosto jasný. Říct, protože to tělo já vnímám čistě jako jenom materiální schránku pro tu duši a jestli to mi nepřijde, že bych tomu se přiřadil ten duchovní rozměr, že to tělo teda je spálený ten den. Jako to, že to nechcete vidět, to je jedna věc, jo? Ale to, že v tom... Nemůžu vidět, nevím, jak to tam mám najít. Co to má jako za význam? Vlastně cítím něco zvláštního, ale nevím, co to má být. Tak si počkejte. Jako nespěchejte na sebe s tou odpovědí, jo? Ta odpověď přijde. Vy ji dobře znáte, jo? Jenom skrze určitý typ zranění a možná komplexu, jo, který tam tvoří ta bariéra, kterou tvoří to ego, to jako nemůžete uvidět, proto jsem to řekl. Mně se dost často stalo, že když mi I Ching dal odpověď, jasnou odpověď, tak mi trvalo 2 roky, než jsem tu odpověď byl schopný přijmout. Protože to ego některé věci prostě nemůže vidět. Jsou tak v příkrém rozporu se obrazem, který si budujem. A jako, myslíte si, že tady je nějaký ego, který by si o sobě myslelo, že není dokonalý a v pořádku? Jediný problém je, že prostě se spolu nemůžou dohodnout, že jo? Jako, to je jediná potíž. Jinak, jako, jak říkala ta moje babička, když jsem jí zmínil, že? Proč je svět špatný? Protože nejsou všichni jako já. A myslíte si, že je nějaký ego, který si to nemyslí? Jo, jako možná je tam opozice už té duše, už je ten člověk rozvinutější a tenhle impuls včas rozpozná a nepodlehne mu. Jo. Ale to ego ho tam vždycky pošle. Vždycky. Samozřejmě, že to vím líp. Jasný. A kdyby ostatní nebyli blbí, tak se tím řídějí. Ve vlastním zájmu. Jo, a to ego jako nechce pustit tu zprávu, která je hlubší, jo, která má jako daleko... Proto jsem to řekl, jo. Ta zpráva obvykle je velmi nepříjemná pro náš sebeobraz a velmi osvobozující pro naši duši. A třeba to, co tam vnímám já z toho, co vy říkáte, je právě, že jako kdyby vám ta máma chtěla říct, v
všechno, co mezi náma bylo, všechno, co jsem tam dala, je láska. Možná jsou to někdy formy, které prostě jsou těžko přijatelné. Znáte ten příběh o těch duších? A ne teď, ale když jsem byla malá. Já tomu rozumím. Ona byla zlá celý život. Já tomu... Myslíte si, že někdo z nás měl rodiče, který uspokojili jeho očekávání? Fakt? Fakt, opravdu jo. Vědomovala jsem si to i v dětství, ne, ale v mládí, když jsem srovnávala mý rodiče a rodiče teda mých vrstevníků. Tak z těch lidí, co jsme tady, jste teda jediná. Takže jak vidíte, pravidlo to není. Jo? Je to spíš vzácná výjimka. Velice jsem si toho vážila. Jo, tak to vám moc přeju. Ale jinak jako vlastně... Jako z určitýho pohledu, jako my jsme se narodili všichni jako savčí mláďata a savčí mládě má už několik milionů let, nebo spíš možná desítek nebo stovek milionů let, já nevím, jak jsou tady dlouho savci, má jedno jediné očekávání, jednoduché, bezpečí, přijetí, výživu, lásku, obětí, teplo. To znamená strčit prostě do kočáru, zabalit, je umytej, je najedenej, prostě je přebalený, tak ať neřve, prostě, jo. Jako, to je opravdu to velice uspokojuje očekávání savčího mláděte, že jo. Proč asi řve, jako no. Víte, proč to dítě řve? To je taky strašně zajímavé, oni to nedávno na to přišli. Protože vlastně to, co prožívá to dítě, je matka je mrtvá, otec je mrtvej, protože už tady nebyly 2 minuty, tak musí být mrtvý, proto musím řvát, aby ten, kdo mě přijde sežrat, přišel rychle. To je reakce savčího mláděte. Jo, na tenhle ten typ opuštěnosti. Jo? A jako proto, mně se líbí vždycky to, co říkal ten Hillman. Že jo? Dětství jsme měli strašlivý všichni, jo? Jako savčí mláďata, ale nemusíme všichni být jako ani neurotici, ani nemusíme tomu podléhat. Jo? A právě připomněl jsem, já mám nesmírně ten příběh, který je pro mě má léčivý potenciál, jak ta duše v tom nebije, že jo? Jsou tam ty duše, všechny krásně svítějí. A ta jedna duše tam chodí od jedné duše k druhé a říká, vy tak nádherně svítíte, to vaše světlo je tak nádherný, úžasný, prostě já tak miluju to vaše světlo. A říká to tak dlouho, až těm duším to začne být divný. A řeknou jí, ta jedna duše, která jí má nejradši, řekne, taky máš nádherný světlo, taky nádherně svítíš. A tahle duše říká, no když já to vaše světlo vidím, a to svoje ne. A tahle duše, která k ní má tak blízko, tak jí řekne, víš, co uděláme, já mám takový nápad. Narodíme se spolu na planetu Země a já tě budu tlačit do tmy. A tak hluboko do té tmy tě zatlačím, až to svoje světlo uvidíš. A ta duše řekne, to je skvělý nápad. Takhle to uděláme. A pak jdou se narodit a tahle ta, co má jí tlačit do té tmy, tak jenom řekne, prosím tě, jenom nikdy nezapomínej, že to dělám pro tebe. Protože to bude vypadat strašně. Budou se přitom dít strašné věci. Ale dělám to z lásky k tobě, aby si uviděla svoje světlo, aby jsi ho mohla uvidět. Protože dohody, které mají naše duše, jsou v příkrém rozporu s těma interpretacema, které zažívají naše ega. Jo? Ty mají úplně jiný o tom přesvědčení. Taky mi to říkal, já to vždycky říkám při těchto příležitostech, ten můj kolega, který říkal, že hypnoticky nebo jak to zkoumají, právě to zvláštní přesvědčení, že si vybíráme svoje rodiče, že jo. To spouště lidem jako vrtá hlavou, poněvadž proč jsem si vybral zrovna tyhle, že jo. Jestli jsem si mohl vybírat, tak proč jsem si vybral tyhle, sakra, jako jo. A on říkal, že skutečně na úrovni těch duší, že jsou nějaký ty, řekněme reinkarnační úřad, nebo co, vy stojíte si tu frontu, že jo. A teď oni vám řeknou, tady máme pro vás rodiče, perfektní, jo, jako... Vy se na to kouknete, protože to vidíte celý. V tu chvíli to vidíte kompletně celý, jo? Celý aury, všechno, celý tyhle ty, co tady konstelace a tak, co je vedle toho hadr. Kompletně vidíte i to, jak se k vám budou chovat, co jako budou dělat. A samozřejmě, že ta duše jako nejdřív řekne, tak to pardon. To pardon. Tak to moc krát děkuju. A pak tady následuje druhý kolo, kdy se právě ukazují ty hluboký úrovně. To znamená, že třeba ta duše, která u sebe postrádá například disciplínu, tak si vybere toho otce, který bude chlastat,
nedodrží jedinou dohodu a tím tuto duši bude pořád upomínat na disciplínu. Negativním způsobem samozřejmě, protože to se učíme nejrychlejc. To, když jde o přežití, tak jako to jde rychle. To rychle pochopíte, že ten otec to neudělá. Že to musíte udělat vy. Jo? Dětství někdy končí mezi 5. a 6. rokem. Jo? Jasně, pro duši je to trauma, ale disciplína perfektní. Jo? Pak zjistíte, že to je fakt na vás. Jo? Že když to nezvládnete vy, tak to prostě tak to nebude. Jo? A ta duše řekne, aha, tak to je skvělý. Tak to beru. Jo? Akorát se pak na to zase zapomene, že jo? Protože ta pozornost je zaměstnaná epizodami, dramaty, dorozuměním, nedorozuměním, to, co chci, to, co nechci, stejně nemám to, co chci, že jo? Mám vždycky to, co nechci. Jo? A tím žijeme. To zaměstnává naší pozornost a zapomínáme na hloubku těch dohod a na funkčnost těch dohod. Jo? A někdy nás na to musí ubezpečit právě ta synchronicita. Proto já si myslím, že tahle zpráva je velmi adresná. Že to je na ty vaše narozeniny. No, moje oba rodiče jsou vy. Táta je o 10 let mladší. Přesně. Jmenuje se Karel. A byl druhým manželem mý mojí mámy, která měla prvního manžela 10 let. A ten první manžel byl taky Karel. Oba jsou jedináčci, máma i táta. Máma měla rodiče a ty se jmenovali František a Františka. A můj táta měl rodiče a ty se jmenovali Martin a Martina. A máma má kremaci 18. Tak nevím. Myslím, že jste tady správně. No víte co, když ve slově láska změníte čtyři, jak to je, vynecháte jedno písmeno a čtyři změníte, tak vznikne slovo pivo. To nemůže být náhoda. Je to tak, ne? To úplně teď s tou synchronicitou, jenom když teda jsou ty dohody, které my si jako naplánujeme v rámci těch lekcí, které bychom si měli projít, aby jsme se dostali tam, kde by si měli mít, což nazývám pokora, láska, moudrost, nevím, v rámci součásti toho kolektivního vědomí, kde se jako zatrhne to, když tam opravdu třeba dojde k té sebevraždě, protože všechno jsou to věci, které asi ta duše by měla nějakým způsobem zvládnout. A potom ten rozdíl mezi tím, kdy to ego to fakt nezvládne a je to teda ta řekněme slabost, a kdy vy jste vlastně říkal, že ta sebevražda je naopak vítězstvím, protože... Může být. Ve velmi výjimečných... Já jsem vám to taky neřekl. Já jsem citoval Hawkinse, ale myslím si to taky. Ale... To jsou velmi vzácný a výjimečný případy. Dobře, tak ty zapomeňme. Tak jako to, že neustojíme to, co jsme si vlastně vybrali, designovali, i když přesto věřím, že všechno vlastně, co jsme si vybrali, by mělo být jako ustání, že jsme si nevybrali nic, co bychom nezvládli, kde jako dojde k té chybě toho, že to ego to fakt jako nedá víceméně a ta sebevražda jako, nebo ta k té sebevraždě dojde. Já si myslím, že ve většině případů. No, já prostě... to jako handicap k tomu třeba k ty další reinkarnaci, nebo... Ve většině případů je potřeba si připustit, že ego je docela hustý protivník, velmi inteligentní, velmi informovaný a naprosto chladný a bezcitný. A pokud je ohrožen, pokud ego je ohrožený ve své iluzi kontroly, tak opravdu je schopný přivést člověka k tomu, že sám sebe zabije. A už je to s tím počítáno, když si ta duše tohle designuje, že to ego je samozřejmě takhle silný protivník, nebo jako, nevím, jak to podat tak, aby... Já si myslím, že když procházíme tou branou směrem do toho života, jo, tak je tam takový nápis, život je velmi nebezpečný životu. Nevím, proč na to pak zapomínáme. Je to velký riziko.
Člověk dokonce může odejít odsud v horším stavu, než jsem přišel. Hra je otevřená. Zcela. A vždycky, když jako někdo mi říká, jestli jako, dneska jsme to zrovna řešili s jednýma manželema při konzultaci, jestli ten Bůh něco jako nechává jako, myslím, že ten manžel to řekl, ale já si myslím, že ten Bůh tohle má jako naprosto pod kontrolou. Já jsem mu říkal, takhle, co znám jako Boha, jo? Tak skutečně poslední, co by ho zajímalo, je kontrola. Pokud byste někde chtěli potkat opravdu jako opravdovýho šílence, tak je to on. Jako. Páč, nejenom, že stvoří svět, ještě na něj pošle lidi. To jako nesvědčí o zdravým rozumu. Myslím, že to je poslední, co by ho nějak limitovalo. Takže to, co říkáte, je naprosto legitimní. Mám dojem, že je tam, že je pár pravidel, který ty duše velice dobře znají. A jedno z těch pravidel je, že sebevražda se netoleruje. Proto je to tak výjimečný, když sebevražda může být tím vítězstvím. Je to naprosto výjimečný. Ve většině případů to je prostě prohra. Ale samozřejmě v současné době se na spoustu věcí musíme dívat úplně jinak. Jestliže tady páchají děti bilanční sebevraždy, tak si myslím, že nás to donutí i paradigma tohoto typu měnit. Protože ty děti říkají, nechte si to, my vám na to serem, jdem zpátky do světla. Tohle nás nezajímá. Já jsem zažil případ, kdy 12-letý kluk, vyhodnotili to jako nehodu, že ho přijel vlak. Už se to celý uzavřelo a za tou matkou přišel mašinfíra, byla to taková ta malá čugála, jo, co jezdí na těch malých tratích. On měl baťoch na zádech a šel na sraz třídy, měl jet na vejlet. A ten mašinfíra řekl, já prostě vám to musím říct, protože já nemůžu ani spát, já pořád to vidím před očima. Ten kluk se vydal proti tomu vlaku, já jsem troubil a brzdil, bylo jasný, že to prostě nedokážu brzdit. A ten kluk se na mě v poslední chvíli usmál. Šťastně. A já chci, abyste to věděla. A pak ona začala pátrat v jeho počítači, četla dopisy, 2 roky připravoval prostě tuto zprávu. Mimo jiný to bylo proto, aby pohnul srdcem té matky, protože nebylo možné s ní mluvit. A on si řekl, možná, že tohle by s ní pohnout mohlo. Možná, že jí to aspoň trochu odevře. Jo? A pak vlastně, já jsem to s ní řešil celý ten případ, protože to bylo fakt velmi, velmi komplikovaný. A ona říkala, že vlastně že začíná teda jako o něčem uvažovat jinak. A říkala, že měla sérii snů, ve kterých s ním ještě mluvil, a on jí to znovu vysvětloval celý, že neviděl jinou cestu. A já jsem měl přesně ten dojem, že to nebyla sebevražda, která tu duši hodí zpátky. Že i s tím stvořitelem se domluvěj, že to byl způsob komunikace. Jo? A bylo velmi zajímavé, že ona měla poslední sen, ve kterém se s ním setkala, byl sen, ve kterém on je v knihovně, ponořený do studia, to myslím, že po smrti jako konečně člověk může mít čas jako ponořit do věcí, na který tady nemá čas. Naprosto ponořený, soustředěný do nějakého studia. Ona musela velmi dlouho čekat, až vůbec zaregistroval její přítomnost. A když ji zaregistroval, tak se k ní otočil a řekl, všechno jsem ti řekl, všechno jsem ti vysvětlil, je to tvůj život, vrať se do něj a mě už neobtěžuj. Jo, jako... A pak si klaďte otázky, jo, co, jak je nebo není. Když teda máte příležitost zkoumat jako ty konkrétní případy. Jo, jak je to snadný vlastně říct. Já vím, že sebevražda byla vždycky největší tabu. Jo, proto se nepohřbívali, že sebevrazy, považovalo se to za prostě selhání, totální selhání, jo. Ale já si myslím, že fakt je potřeba to rozlišovat. A zvlášť v té dnešní době, když děti odcházejí, myslím si, že bychom se měli zamyslet nad sebou, ne nad nima. Co jim nabízíme? Co jim nabízíme? Jakou hru nesmyslnou, která je vůbec nemůže zajímat, protože si ještě pamatujou, jak nebe voní. A řeknou si, hele, víte co, klidně se jí dohadujte prostě. A jdu zpátky. A mimochodem jsme v době, kdy moc duším se sem nechce. Páč, ta hra trochu ztrácí smysl. Jo, když jako pár prostě chytrých hlav ovládá celou planetu,
Ono to moc jako zajímavý vlastně není, jo, pro ty duše. To už musí být hodně zralý, aby tuto hru hráli vědomě a aby pro ně ta hra dávala nějaký smysl. No to nepochybně, ale myslím si, že je dobrý podívat se na to tak, že jako duše, pro duši je naprosto jedinečná zkušenost vstoupit do hmoty. Protože to asi v tom vesmíru úplně běžný není, dokonce si fakt začínám myslet, že ta Země je jediná, která tohle poskytuje. Protože jako, když jsem se na to toho stvořitele ptal, tak on mi řekl, můžeš mi vysvětlit, proč bych tohle zkoušel na víc místech? Víš, jaká je s tím práce? A ani nevíme, jestli to bude fungovat. No pán, v tuhle chvíli zrovna to vypadá, že to tady celý pošlete do kopru. Jako. A přímo řek, řešte si to sami, jste dost stará rasa na to, abyste si vyřešili problémy, které jste si sami navařili. A pro mě je to jenom zajímavá zkušenost v tom, že jestli to nevyřešíte, tak vím, že to nemá cenu. Tak to zkoušet už nebudu. A třeba to vyřešíte, no tak si... Protože momentálně všichni lidi, kteří trochu vidějí, jakoby do toho neviditelného světa, tak říkají, velký duch neříká, už říká jenom jednu jedinou věc. Buďme partneři. Buďte dospělí, chovejte se jako dospělí a chovejte se partnersky. Protože já se k vám taky chovám partnersky. Jo? Nic jiného to není. Ta zpráva není složitější, je takhle jednoduchá. Teď je to na nás, že jo? Tohle. Jo? Ta odpověď v té odpovědnosti, kdy ti víte, já vždycky to říkám, že mám rád ten případ zrovna z toho starého zákona, kde vlastně přichází ten Bůh do toho ráje, že jo, tam, kde teda už pojedli toho ovoce, nebo co, už tam trošku mají ten problém. A on se ptá, kde jsi? A je to bez odpovědi. Kde jsi? A není odpověď. Což pro mě je zpráva, že ztratili tu odpovědnost. Že tam není ta odpovědnost, protože odpovědnost znamená, jsem schopen ti odpovědět na tvoji otázku. Za sebe. A mám dojem, že jako momentálně teda to je nějak na nás. A navíc jsme si to zavařili úplně sami. Nikdo nám neříkal, ať vyděláme jaderné bomby. Zcela sami jsme si je tady vyrobili. Ale i těch několik lidí, kteří vládnou v té planetě, tak jsou taky duše, které přišly na ten svět a taky vlastně mají nějaký, takže to nejste my a oni, že jo? Víte co? My i ty čtyři, který to všechno vlastně třeba tak. Já bych to řekl trochu jinak, jo? Když přicházejí ty duše na ten svět, tím to možná můžeme uzavřít, jo? Když ty duše přichází na ten svět, tak ty potenciality jsou všechny vlastně otevřený. Rozdíl mezi dušema, to mi tenkrát vlastně řekl ten Sokrates, a já si myslím, že na nic lepšího jsem od té doby nepřišel. On říká, ta hra se hraje tak, že světelná duše vstupuje do temnoty hmoty. To stačí. Na to, aby zhrála, aby se někam posouvala, nic jiného nepotřebuje. Prší, sněží, je vedro, jsem unavený, mám hlad, je mi zima, úplně stačí. Nepotřebujeme nic zhoršovat. Tohle samo na zrání té duše, takhle je to zařízený, takhle to nastavil ten stvořitel. Samozřejmě, a ten Sokrates řekl, to znamená, to je ten smysl. A pak řekl, rozdíl mezi lidma je pouze v tom, kolik světla si kdo přinese. Přineseš si víc světla, rychleji se probudíš. Přineseš si světla míň, trvá ti to dlouho. To je všechno. A já jsem teda si troufám taky k tomu mít, moje mámě se to nebude líbit, ale mám na to názor, že tam se ukazuje rozdíl ve stupni zralosti té duše. A to je rozdíl. Protože zralá duše, zralější duše, rychleji rozpozná to nebezpečí, rychleji rozpozná, kde to smrdí a tam prostě není. A jestliže, jako mi někdo bude říkat, že ovládat jinýho člověka a ještě se zmocňovat jeho duše a ještě mu kurvit život, ačkoliv ho vůbec ani neznám, že to je k něčemu dobrý. Na to může přijít jenom duše, která fakt není zralá. Dokonce momentálně je nesmírně zajímavá doba, kdy ty psychopati,
což jsou, já jim říkám pro sebe, dílčí duše, jsou tak nezralí, protože mi řekněte, jak je možný, že ubejvá prostě divokých zvířat a přibývá lidí jak na běžícím pásu. Kde se ty duše berou, když se nechtějí? Možná to budou trochu jiný duše. A počkejte, až se začnou rodit v těch umělých dělohách. Co to bude? Odkud se budou brát? Odkud budou přicházet? Jako se vyprávil ten vtip, že jo, za Komančů, tak na Slovensko přijede autobus, vyleze z něj chlap a říká, kdo ještě nerobil v Čechách raditela? Takhle to bude. Přijede někam autobus, to ještě nebyl na planetě, za debila. Jako, pojďte. Jako, potřebujeme debilou. Jako, jo. A tak se sem nahrnou, když se sem hrnou. Jo. A potíž je jenom v tom, když teda mluvíme o stupni zralosti, že vlastně jde o to, kam se zaměřuje pozornost té bytosti. A jestliže ta pozornost je vlastně spíše zvířecí, to znamená spíše dravčí, a dravec nemá zaměřenou pozornost na to, jak by vám jako, jak by udělal dobře vašemu srdci. Toho vůbec nezajímá. Dravec prostě kouká na okolí, sleduje kořist, sleduje, jak se kořist pohybuje. Krokodýl je v tomhle jeden z nejperfektnějších. Ten prostě hodiny a hodiny nabíjí baterky a kouká, kdo odkud kam, kdy jde. A pak si tam na něj jenom počká. Protože takhle má zaměřenou pozornost. On sleduje chybu v mimikrech, chybu v pohybu a pak loví. A psychopat je úplně stejný. On jediný, co sleduje, je vaše slabost. To je jediný, co ho zajímá. A vítězství je ten moment, pokud jste měli někdy příležitost mít třeba psychopata doma, jedna z nejlepších lekcí. Většinou je o několik kroků před váma, protože to, co vás ještě ani nenapadlo, to pro něj už je denní chleba. Jo? A je to vaše slabost. Jseš blbá, jestliže se neumíš ohlídat svoje věci, jo? Tak se nediv. Vzal jsem si to, protože jsi to nehlídala. Jo? Takhle to mají prostě. To je přesně jejich a proto vlastně to, co oni pracují, jako ve skutečnosti na čem pracují, je ztráta lidství, ztráta duše a převaha zvířete dravce. Takže vy si myslíte, že mluvíte s člověkem a je tam krokodýl. To je jediné, co člověka mate, že to vypadá jako člověk. A člověk to není. Neprožívá věci jako člověk, nevnímá je tak, srdce ho vůbec nezajímá, to je slabost. Strach nezná, zná jenom prostě útok. Zná číhavý střech a útok. A ještě vám bude vykládat, protože často jsou to i duchovní učitelé, ještě vám bude vykládat, že to je duchovní bdělost. Kdyby něco věděl o duchovní bdělosti, tak by věděl, že duchovní bdělost je uvolněnost, pohoda, klid, láska, naprostý bezpečí otevřeného srdce. Naprostý. Jo? To je duchovní bdělost. Není to žádný střech. Není to žádný čekání na chybu. Jo? A když někdy, když uvidíte někde chybu, tak jí prostě pomůžete tomu člověku spravit. Jo? Protože vám jde o to, aby šťastní byli všichni. To je duchovní bdělost. A to je lidství. To je lidství. To je vlastně to, co potřebujeme pěstovat. Jo? Tohle. A proto je to vzácný. A proto tam to moc vzácný není. No, jestli si myslíte, kolik je lidí realizovaných na této planetě, jo? Spíš desítky to budou. A to ještě velmi optimistický předpoklad. Hawkins tvrdí, že je tady nějaký chlap s tisícovkou anonymně. Teda chlap, člověk, proč by to nemohla být žena? Myslím si, že pro ženy bylo by to lepší, že jo? A vlastně jsem chtěl říct ještě, když ještě tady vidím, jednu synchronicitu, už jsem nevěděl, jestli o tom mám mluvit nebo ne, ale jak tvoji přítomnost mě k tomu vybudila. Jedna z nejlepších synchronicit mi teďka vyprávěl tamhle kolega, který má rád Krishnamurtiho a navštívil v Americe místo, kde ten Krishnamurti měl svoje středisko. A zřejmě tam je hodně jeho energie. A vlastně jedou autem tady kolem tohohle toho místa, kde je ta energie nabitá tím Krishnamurtím, a poslouchají nějaké povídání, které jsem já měl, ne že vyloženě o Krishnamurtim, ale nějak jsem tam právě zmiňoval ty realizované bytosti. A prej jsem měl říct něco ve smyslu, že jediný, o kom bych skutečně mohl s jistotou říct, že dosáhnul vysokého stupně realizace, je Krishnamurti. A v tu chvíli prej skolaboval ten přístroj a přestal mluvit. Tahle věta byla poslední, která zazněla a pak už nebylo nic. Já jsem říkal, a Krishnamurti razítko.
Co k tomu říct víc? To stačí. A tam cítíte tu synchronicitu. Jo? To je to, co se člověka dotkne, až mu z toho mrazí. A pak ten rozum musí říct, no to je pěkná kravina. Co má říct jinýho, že jo? Tak ještě je k tomu něco? Já jsem se chtěla zeptat na tu souvislost synchronicita a sen. Jestli ve chvíli, kdy přichází sen, který nese nějaký poselství změny, jestli v tu chvíli ta duše už je na to připravena. A jestli je, a někdy to trvá roky, roky, roky a nic. Jaký jsou ty příčiny, překážky? Proč to nedorazí? Vy jste říkal to ego, že jste bojoval dva roky, ale třeba když se nebojuje, jenom se nic neděje. To, že se nic neděje, neznamená, že se nebojuje, jo? Třeba ten sen je stejný, identický, opakující se 10 let. Tak to znamená, že zpráva nedorazila. A sice se vůbec nebojuje, ale jako bojuje se hodně, ač se neví, že se bojuje tak strašlivě, že prostě se to naprosto vytěsňuje a ignoruje se to. Duše určitě a rozhodně poselství je tak naléhavý, že stále opakuje ten sen. Protože teprve ve chvíli, kdo se cvakne, tak se už nemusí opakovat. A někdy se to zmizí, to opakování, prostě proto, že už vlastně došlo k rezignaci. A nebo se našla jiná cesta, jo? Říkám, přes nějaký úraz, přes nějakou nemoc. Prostě šlo to jinudy. Jo, ta zpráva prostě byla doručena nějak jinak. Ale opakující sen je jasná zpráva o tom, že zpráva je naléhavá a je třeba ji pochopit a je třeba ji akceptovat. A věřte tomu, že je to to poslední, co by vás napadlo, jestli je to váš případ. Je to poslední, co byste připustila. Jo, došlo ke změně a už se neopakovalo. No, tak vidíte. Ačkoliv se nebojovalo, že jo? Jako by mě zajímaly ty příčiny, překážky. No, to člověk jako nemusí vědět, že jo? Protože jako nemyslete si, že ego je nějaký jak banální soupeř, jo? Když se ptáte, jako odkud pramení ego, tak já vždycky říkám, zkuste si představit, že vesmír tady není prvně, to už připouštějí i fyzici, že se učí tak rychle, že tady určitě není poprvý. To znamená, že vlastně mají pravdu možná ty Indové, kteří mluví o Brahmově dni a Brahmově noci, kdy v té hmotě se realizuje ten vesmír a vlastně získáváme ty zkušenosti, pak to zmizí, je jakoby Brahmova noc, ten Brahma sní a vyprávíme si ty příběhy, konečně, jakoby po té smrti, jo. Až se ty příběhy začnou. A tím se učíme, že jo? Tím si předáváme ty zkušenosti, jako ty včely nosí ten med jako do těch pláství. A pak najednou už vlastně jsme si to všechno předali a je výborná chvíle, aby vesmír znovu vzniknul a učili jsme se novým věcem znovu. A všecko, co ten vesmír už ví, to je, já si to představuji, jako že to je ta energie, který se říká, bože, teď mi to úplně vypadlo, taková ta tendence k té neuspořádanosti. Jo, to, co vlastně vede ten vesmír k tomu bordelu. Entropie. A entropie, pokud byste chtěli duchovně definovat entropii, tak to je to, co ten vesmír už ví. To všecko on už ví. Toho není málo. Akorát, že to je vlastně, to je právě ten komentátor, který říká, jo, to já už vím. Jediný, co neví, je ta přítomnost. Tu nezná, protože v přítomnosti mizí. V přítomnosti mizí tohle, jo? Tam, jako, když jako rozpustíte ego, každý, kdo je v egu, tak moc dobře ví, že jsou tam dva typy pozornosti. Pozorovatel a pozorovaný. Jo? Je tam někdo, kdo něco dělá a je tam někdo, kdo to komentuje. To má každý, kdo žije v egu. V různý míře. A když ego rozpustíte, tak to tam není. Je tam jednota. Každý v meditacích, v hlubších ponorech to moc dobře zná. Jo, protože tam už není, lidi kvůli tomu berou i drogy, aby zmizel ten i chlastají třeba, jo, aby to cvaklo a bylo ticho. Jo. To je velmi toužebně jako získávaný stav. Samozřejmě, když ho získávám náhradně, tak potom za to zaplatím, že jo, závislostí nebo třeba nějakým jaterníma potížema. Ale toužíme po tom stavu, my ho známe. Ta duše, ta bytost ho velmi dobře zná. Mně jste právě připomněla takový, tím bych to možná asi uzavřel, není to teda vtip, se omlouvám. Byl to přesně jeden z nejsilnějších synchronicitních snů, který jsem kdy měl. Zdálo se mi, já mám vlastně, takhle mám ložnici, takhle galerie oken, který vidím na nebe. A
spím a mám sen, jo. V tom snu jdu jakousi zvláštní katedrálou, která byla velmi, měla velmi vysoký vitrážovaný okna. Myslím, že ty okna mohly mít klidně 10 nebo 15 metrů. Byly fakt nesmírně vysoký, gotický, vznešený, nádherný. A na nich byly králové. Jeden vedle druhýho. Já myslím, že jsem jich musel minout, než jsem si položil tu otázku, tak si myslím, že jsem jich musel minout tak 20 až 25. Prostě bylo jich fakt hodně, jo. A byly to teda jako, to byly jako osobnosti, jo. To z nich vanulo prostě něco neuvěřitelného. A já tak na to koukám a v jednu chvíli si říkám, no, je to úžasný. A přece mi to přijde trochu strnulý. V tu chvíli se úplně změnil ten sen, ne, že by byl střih. Do prostoru se začaly uvolňovat takový, že to připodobím k něčemu, jak kdyby začalo sněžit, jo. Ale byly to takový droboučký kousíčky něčeho, co prostupovalo celý ten prostor. A já si říkám, tyhle, to byly dva sny, ve kterých jsem cítil úzkost ze smrti. Ten první byl, když mizela gravitace, nejdřív se mi to hrozně líbilo. A pak jsem najednou letěl prostě do vesmíru. Říkám, a je to v prdeli prostě. A tohle bylo podobné, jo. Najednou to prostupovalo tím prostorem. Já si říkám, tak tohle mě musí prostě přinejmenším jako udusit, jo. Protože to nemůže přece nikdo přežít, tomu se musí dejchat. A když ho budu dejchat, tak mě to zabije. Ale říkal jsem si, tak dobrý, tak hele, stejně jsem věděl, že to jednou přijde, tak to přijde takhle zvláštně. Nic z toho se nestalo. Začal jsem dejchat ty drobné kousíčky, jako kdyby byly neutrína, nebo něco to jako bylo. To neumím popsat. A v tu chvíli se ozval hlas ducha. A ten duch řekl neuvěřitelný jako věty. Říkal zloba, závist, zášť a nevědomost uzavřeli oko věčnosti a od té doby je věčnost slepá. A už to stačilo. Proto srdce věčnosti uvolnilo dech věčnosti, což byly tyhle ty malinký věci. A ať už to oko je kdekoliv, tak ten dech věčnosti ho uvolní z toho sevření. V tu chvíli jsem vnitřním zrakem viděl takový tubus. V tom tubusu byla taková koule. A ty čupky, co tam lítaly, ta koule byla v takovém jako tuku, takovým prostě ne moc jako vábným, ale ty ťupky to rozťupaly, tenhle ten humus. Ta koule se rozkutálela, vykutálela se z tubusu ven a vyplola na nebe. A hlas řekl, a oko věčnosti je znovu osvobozeno a věčnost už znovu má prozřetelnost. Znovu funguje prozřetelnost. Celkem hustej sen, probudím se. A na nebi takovejhle měsíc prostě. A já si říkám, tyhle, co to je? A ještě pak nějaký můj kamarád ze Slovenska za mnou přijel hnedka asi za týden a říkal, mě povedali, že ti mám privést tento obraz. A tam byly ty, tam byla ta koule prostě namalovaná. Jak pluje tím vesmírem, jako. Říkám, tyhle. A to je ta zpráva, jo. Když jsem se pak na to ptal, tak mi říkali, jo, tak ty máš tu šanci vidět ty věci dopředu, můžeš to pak těm lidem říct a oni ať si o tom přemýšlejí, jak chtějí. Jo. Třeba si můžou říct, že to je kravina a třeba to někoho zaujme, že vlastně ta prozřetelnost už zase funguje. Jo, že vlastně, a říkají mi lidi, že to vnímají, že tenhle ten sen je tak minimálně 4-5 let starý. A vlastně v poslední době mi říkají lidi, neviditelné věci začínají být viditelné, synchronicita šlape na plný obrátky, jo, prostě jako člověk něco vidí, něco vnímá, okamžitě se to realizuje, že jo. Říká mi nějaká kolegyně, že běží lesem, najednou jí přijdou myšlenky na mě, řekne si, toho není těžký si splet se spasitelem, našlápne větev, tady málem vypíchne oko, že jo. Si říká, aha, asi blbá myšlenka, jako celkem, k čemu je takováhle myšlenka, že jo. A já jsem mi říkal, kdybych byl spasitel, tak to oko máš vypíchlý a já ti ho tam vrátím zpátky. Tak jo, přátelé, moc děkuju za to, že bylo možné tuto seanci uskutečnit a moc přeju, aby synchronicita vlastně fungovala ve prospěch, ona stejně funguje ve prospěch našich duší, ale abychom si to jako užívali, i když to někdy může trošku být jako nepříjemný, někdy to může trochu jako kdyby drhnout, ale věřme, že to je vždycky ve prospěch našeho vývoje, že to je zpráva vyšší části našeho já, které lépe ví, co pro nás je dobře. I když to třeba zrovna trochu bolí. Tak se mějte krásně. Děkuju moc. Naschledanou.